tenhle ten... Halo, 1, 2. 1, 2, já myslím, že to bude super takhle. Čteme tady pojistku. Uděláme prosím tě zase nějaký úvodník tady v tomhle tomu? Můžeme. A to si to vzít ty na starost dneska? Tak jo, to zkusíme třeba. Dobře, tak... Tak jo. Dobře. Tak já vás tady vítám, milí posluchači, vítám vás u našeho dalšího podcastu s Markem, se známým ostravským terapeutem Markem Ščotkou. A jsem tady i já, zase, jako host. Ještě možná nemáte plné zuby, skvěle, výborně. Takže já jsem tady taky, Tereza Škorupová, psycholožka, taky z Ostravy. A dnes máme pro vás připravené takové speciální téma, a tím je, Mari? Tím tématem, které jsme si pro vás dneska připravili, je téma manipulace ve vztazích a umění skládat rodinné systémy. Je to téma, které nás oba dva provází s Tereskou za poslední dobu, asi v mnoha případech. A dříve, než začneme se vrhat do tohohle tématu, já bych ještě na samotný úvod vás samozřejmě přivítal u našeho podcastu, který se jmenuje Od zítřka jinak. A chtěl bych tady na úvod dát pár aktualit, které se pojí v dnešní době, i když s postupem času už to bude samozřejmě minulost, až nás budete poslouchat třeba za rok. A máme teď červenec 2022 a Tereska si za poslední dobu prošla mnoha životníma přechodama, které se velmi úzce pojí k tomu tématu Od zítřka jinak. A jedním z těch přechodů, jedním z těch dvou hlavních přechodů je, že... Už nepracuji na Sakura Clinic, ale začala jsem vlastně pracovat ve vlastní ordinaci. Je to v centru Ostravy, takže to je velký životní milník a moc se na to těším, protože už teď si to moc užívám. Je to teď sice krátká doba, ale vím, že to bylo správné životní rozhodnutí a děkuji životu za to, že mě k tomu dovedl. A děkuji vlastně i Sakura Clinic, která mi pomohla, abych získala tu odvahu tady to rozhodnutí udělat. Všechno je, jak má být. A já, protože vím, že Tereska tady tohle téma velmi prožívala v sobě, protože to bylo v podstatě jako vylopnutí se z vajíčka, že jo, v podstatě, které tvořilo určitou strategii bezpečí, být zaměstnaná, být vlastně v poměru, být v týmu, být v poměru vlastně s někým, kdo zajišťuje jistotu, ano. Aby ty si mohla v podstatě hladce vykonávat jenom tu svoji práci a nestarat se o objednávky, nestarat se o strategii, o vydělávání peněz a tak dále, protože si v uvozovkách měla svoje jisté, že jo? Ano. Ale přesto si pocítila takový ten vnitřní tlak, že je třeba někam postoupit, že už tady, tady tahle ta, řekněme, hrouda, už ti neposkytuje to, co by si ráda a potřebovala si naplnit plachty. O tom moc rád s tebou popovídám, co se vlastně s tebou dělo a čím jsi procházela, aby se to opravdu mohlo stát od zítřka jinak. A já ještě doplním tady k tomuhle tématu ten druhý milník, a to je, Teresko? A druhý milník je, že se nám podařilo vlastně vybrat všechny finanční prostředky na to, aby mohla vyjít moje knížka, kterou jsme tady občas takhle zmiňovali, téma zpomalování. Takže podařilo se a v únoru 2023, až všechny práce na knížce budou hotovy, tak knížka s názvem Čas zpomalit vyjde v různých knihkupectvích a bude se dát objednat i na internetu přes nakladatelství Pointa. Takhle to říkat nahlas, vlastně takhle uceleně vám všem, to je pro mě úplně krásný pocit, stejně jako u toho prvního milníku. Děkuji za to. A já můžu hrdě prohlásit, že jsem tím, jak jsem tím svědkem toho, jak Tereska prochází různýma přerodama ve svém životě, tak mám pocit, že je to něco nádherného takhle vidět, jak ona roste a jak se do toho světa krásně vpasovává, jak se osamostatňuje, jak dokonce, já bych řekl, jako košatý strom začíná dávat i ten stín a bezpečí pro druhé lidi, dokonce i kamarády, které má kolem sebe, takže jim taky dává určitou naději, že ta cesta je možná a že od možná můžeme říct, že od člověka, který byl na dně, dneska už si sama v podstatě ta, která proráží možná, já nevím, nějaké překážky, které nebyly možná myslitelné ve tvé rodině, možná ve tvém životě ani představitelné. To je pravda, Maj, to určitě. Takže mám pocit, že tak co 3 měsíce přicházíš vždycky s nějakým zajímavým nápadem, který je nejprve jenom takový, ale ne, to je strašně, strašně náročné, to určitě není možné a pak se najednou něco stane, že se začne že nabírat na, začne to nabírat na hustotě, začne se zhušťovat. Na intenzitě, ano, ano, a pak se nestačíme koukat. Super, já tedy skoro dokonce mezi těma dvěma událostma vidím červenou spropojovací nit, vidím tam ten princip toho
od toho snu až k tomu zhmotnění snu. Mm-hmm. Jaké to prosím tě pro tebe bylo, když jsi byla ještě v Sakura Clinic jako zaměstnanec, nebo jako člověk na dohodu, to je jedno. Zkrátka byla si zastřešena nějakou značkou a dneska v podstatě tomu slunci života čelíš sama. Sama si musíš dělat vlastně veškerý background pro svoji práci. Mm-hmm. Musíš sama uvažovat o svojí strategii. Jaké to je, prosím tě, zbavit se tady téhleté jistoty v životě? No, je to zvláštní, ale tím, že vlastně už nějakou dobu jsem vnímala, že to budu nějak potřebovat udělat, tak teď v poslední době jsem tam neměla ani žádný strach. To pro mě bylo úplně úžasné. To je takový pocit si prožít, protože většinou v mém životě, když se jednalo o nějaké velké změny, tak vždycky s tím byl spojený strach. Myslím, že i přirozeně. To se k těm změnám patří, ale u tady téhle změny, tím, že jsem si i vlastně tedy, jak jsme nahrávali naposled, to bylo možná na jaře nebo na konci jara, tak jsem si prožívala takovou horskou dráhu různých emocí a ty nebyly vždycky úplně příjemné, tak díky tomu ten strach tam prostě vůbec nebyl. To bylo jako kdybych jenom udělala krok přes nějakou čáru, nebyl tam ani schod, nebylo to nějak náročné, prostě jsem jenom přešla tu čáru. A zajímavé bylo i to, že jsem se vlastně potom, myslím, 1. května ráno, nebo bylo ještě v noci na 1. května. Na 1. máje? Ano, jsem se tak jakože ukladala ke spánku už a přišla mi myšlenka, už je čas. Prostě už je čas. Mm-hmm. To byla jako hotová věc, to nebylo jako nějaká otázka, nebo jako nějaká pochybnost, nebo něco takového. Prostě to přišlo jako hotová věc, tak tedy tady to máš a teď už jako jdeme. Ano. A já jsem tak jako věřila tady v to, že jsem cítila, že je to správně, z nějakého zvláštního důvodu jsem prostě to cítila, tak jsem to prostě udělala. Takže už potom to bylo ráz na ráz, dala jsem potom vlastně výpověď. A může se říct, že jsi vlastně čekala na nějaký takový intuitivní impuls, že to přišlo prostě samo od sebe, že pro tebe je připravená ta cesta, je hladká a najednou přišel ten hlas, který řekl, že můžeš, ano, udělat to. Přesně tak, Mari, protože předtím možná někdy v tom březnu, dubnu už jsem se tak jako koukala třeba eventuálně po nějaké místnosti, jestli by to třeba šlo a jak to vůbec chodí, ale nebylo tam ještě takové to, už jsem připravena. Ano. Ale až pak ještě nějaké ty události tak různě vyvrcholily, že jsem najednou cítila, už je ten moment. A bylo to úplně bez toho strachu. Takže pro mě krásný prožitek, že když vlastně projdeme i těmi ne úplně příjemnými událostmi a i když třeba hned nevidíme ten jejich smysl, tak když se necháme vést a nějak jako to přijmeme, že se to děje, ano, tak ten vesmír může pracovat. Ano. Takže on pracoval takovým způsobem, že já už jsem potom se tak nějak odevzdala a všechno bylo připravené, najednou všechno šlo. A i s tou knížkou, když to bylo všechno tak jako náročné, jsem na tom pracovala od podzimu už intenzivně, aby mohl vůbec začít ten crowdfunding, ta sbírka. Ano. A opravdu mi to vyplňovala každou volnou chviličku, takže to bylo taky v podstatě takové, jako dvě práce jsem měla, se dá říct. Tak taky jsem už cítila, že už můžu. Mm-hmm. Že už nemusím nic jako ladit, nemusím nic nějak dopisovat, prostě, že už je to taky připravené. Mm-hmm. Takže ta sbírka sama o sobě byla taková taky zvláštní, protože to byla taková, bylo takové, ten vývoj byl takový nekonzistentní, že dřív to bylo jako, že wow, úplně spoustu energie, spoustu lásky, spoustu peněz tam najednou přibylo během pouhých 3 dnů z začátku a pak se to tak jakoby pomalinku už stoplo, nic moc se jako nedělo, ano, a já jsem vlastně musela vymýšlet neustále strategie, jak to udělat, aby se o té knížce dozvědělo co nejvíc lidí. Ano. A já v sobě nemám tady toho ducha, takového toho propagačního obchodního ducha. Takže jsem se ho musela vlastně takhle navodit a zjistit, jestli to ve mně je, a zjistila jsem, že tam je taky. Ale je tam jako hodně někde hluboko, tak jsem musela jako hodně čát hluboko, aby ho našla. Takže taky velká zkušenost. Bylo to tak, že jsi nechtěla za žádnou cenu si připustit myšlenku, že by to nevyšlo? Tak, ano, ano. To byl hlavní motiv, protože ta knížka už vlastně, ona se tak jako nějak zrodila už v roce 2017-18
A pak jsem už jen jako dopisovala, co mi přišlo, ale už byla vlastně hotová za těch ano. 5 let. Takže už jsem říkala sama sobě, tak všechno je připraveno a nevzdám to, prostě to nějak to ano. uděláme, požádám vesmír a opravdu... Budu bojovat za svoje dítě. Ano, přesně, přesně taky tak. A já si ho vypiplám. Zajímavé bylo aj, že když jsem vlastně takhle snažila a začala jsem se o to, aby ty penízky se tam nějak dostaly, aby se o tom lidé dozvěděli, tak když jsem začala potom proudit těch víc peněz a začala jsem zase věřit, že to opravdu jako vyjde, že se to úsilí vyplácí, tak jsem začala takový krásný zážitek. Já jsem si vlastně tak nějak představila, že ke mně proudí ve formě lásky těch peněz vlastně takové různé proudy a všechno to jde jakoby k té osobě, k té mojí osobě skrz tu knihu. A takhle jsem jako stála, pamatuju si, že to bylo na křižovatce, jak jsem stála na křižovatce v autě, jsem jela. Ale mi to došlo vlastně, kolik té lásky se musí vyprodukovat, aby někdo vlastně přispěl na tu knihu, jak moc ten člověk musí být jako zlatý, že ho to jako zajímá, jak moc to chce tu knížku a kolik je zatím vlastně té lásky, že třeba ani jako nezná, že ta knížka tu lásku jako spouští ano. v těch lidech, to téma. A že někdo třeba i jako z těch kamarádů známých je třeba hodný a fakt jako cítí ke mně nějakou tu náklonnost a udělá to pro mě. Takže jsem cítila ty proudy, jak to ke mně jde a zažila jsem takové jako možná minutové mrazení v kuse. Tak už to projíždělo celým tělem a to bylo nádherné. Takže jsem byl takový jako pro mě neuvěřitelně duchovní zážitek a tolik podpory a tolik lásky přes ty zprávy nebo Osobně. Mm-hmm. To bylo prostě neuvěřitelné, takže mm-hmm. když jsem to v jeden moment opravdu vzdávala, to bylo těsně předtím, než ta sbírka měla končit, nějak 4 dny předtím, tak nevypadalo to moc dobře, tak asi zabral takový ten efekt toho last minute, ano. že už to končí a najednou prostě během 4 dnů se bylo snad jako víc peněz za celou dobu. Takže ano. z mojí chvilkové deprese se stalo úplně jako nadšení, extáze a všichni to prožívají nějak společně. A je to neuvěřitelné. Myslím, že to samotné jako bude mít vliv na tu knížku, na to prostě nezapomenout, na tu sbírku, jak ona probíhala. Takže se to určitě i nějak jako otiskne v té knize, protože tam ještě něco budu doplňovat. Mě by zajímal takový jeden zajímavý moment, když jsme si povídali o tom, že ti chybí ještě pár peněz do vybrání té částky, kterou potřebuješ k vytištění té knížky, tak se vlastně dostala do toho stavu, že si byla úplně, že jsi nedokázala, dejme tomu, představit, že se to fakt za ty 2 dny nebo za 3 dny stihne, že jo? Ano. A už ses jako kdyby úplně odevzdala. Mm-hmm. Už ses téměř skoro smířila s tím, že to třeba těsně před cílem nevyjde, těsně ano. před tou stříhací páskou. A pak najednou, víš, co mě zajímá, takový ten okamžik toho vnitřního prožitku, když jsi zjistila, že tam je přesně ta částka nebo něco kolem, že to už jakože proběhne. A pak mě zajímá druhý moment, že jsi zjistila, že tam je najednou třeba o 5 000 víc, než si potřebovala. Najednou tam bylo o 10 000 víc, než si potřebovala. Až to najednou skončilo v podstatě o nějakých 30 000 víc, než si potřebovala, že? Mám tak nějak 20, 30. 20 nebo 30 000, což bylo možná na začátku té sbírky úplně nepředstavitelné, že by to mohlo dojít, dejme tomu, ještě nad. Chápu správně? Popiš mi ten zážitek, jaký byl ten prožitek, protože toto je třeba to, co já hodně bojím s tím tématem strach z hezka. Ano. Ano. Bylo to jako o 20 000, teď se vybavuju, že to 20. bylo o tolik. A pro mě to bylo takové zajímavé, protože to bylo opravdu jako horská dráha emocí. To už se mi takhle jako dlouho nestalo, že by se to takhle moc proměňovalo za tak krátkou dobu, tak moc, tak intenzivně. Takže když jsem potom viděla, že najednou jako všichni, třeba i lidé, kterým jsem psala, jestli by to mohli sdílet a třeba mi volala kamarádka z Prahy, jakože, že takhle mě jako chtěla podpořit ještě jako takovou formou, v podstatě takové malé konzultace, aha. tak najednou mi to dala obrovskou motivaci, stejně jako to, že jsem viděla, jak se to sdílí i u těch profilů, které mají hodně sledující, jako ty psychologické profily, ano. že opravdu najednou se všichni tak jako zbouřili, že prostě víli asi, že tam je to jako už jenom posledních pár dní. Ano. Do toho jsem ještě šla za jedním známým, který mi taky moc přispěl a moc pomohl, namotivoval mě, takže no a ta motivace přišla jako v tu chvíli jsem to nejvíc potřebovala a možná, že bez toho bych to už možná nezvládla, protože už jsem to trošku vzdávala ty 4 nebo 5 dní předtím. Ano. Takže v tu chvíli
jsem prožívala takové jako vyburcování, že vlastně to nebude ani jinak, že to prostě vyjde. Ano. Že jsem si vlastně díky tady té motivaci, kterou mi dalo to okolí, protože opravdu v tu chvíli už jsem byla hodně slabá, musím přiznat těch 5 dní, třeba když už to vypadalo, že to jako nepůjde. Takže bez té lásky, bez té motivace bych opravdu jako tady toho nadšení a toho, já to zvládnu, prostě nedosáhla. Takže přišli v pravou chvíli ti lidé. A museli se ti lidi dostat k tobě třeba, až se spokořila i sama před sebou, že si požádala jako o pomoc, tak nějak ještě víc z hlouby, než z hlavy? Máš pravdu, protože já jsem právě taky měla problém s tím třeba zajít za někým takhle osobně, požádat o pomoc, třeba i o nějakou finanční. Ano. A až jsem to udělala, tak právě tam šla i ta motivace, že prostě že tam nemám mít žádné, no tak kdo ví, jestli to ještě ty 3 dny, že tam vlastně mám mít, jako, že je to jasné, že to prostě vyjde, že to bylo takový jako coaching v podstatě aj. Jestli někoho přesvědčí, že nějaká knížka, že je tvůj splněný sen, jestli pro někoho je taky atraktivní téma. Přesně, dokonce jsem si i zkusila s tou kamarádkou, jaké to vlastně, kdybych tu knížku měla někde prodat, tak co bych jako těm lidem řekla. Tak. Takže jsem si takhle jako vyzkoušela různé takové techniky za těch pár dní a nějak se to ve mně přeplo, ale opravdu bez té podpory, bez té sítě, ano, vás všech bych to prostě neuměla přepnout sama. To je zase takový velký poznatek pro mě, že je úplně jedno, zase znovu pro naše posluchače, jsme taky už předtím určitě zmiňovali, že je úplně jedno, jaký, jestli člověk dělá, já nevím, terapeuta, psychologa, prostě jsem jenom člověk a opravdu taky potřebuju tu podporu a pokorně si o ní umím říct, protože sám člověk opravdu některé věci prostě nemůže zvládnout. Přesně tak. A mi to dalo takovou sílu, že věřím, že díky tomu společnému dílu to vyšlo. Ano. Já to neberu ani jako, že jsem to já zvládla, ale to beru jako, že to je úspěch nás všech. Je to sice moje kniha, ale on se to povedlo díky všem těm lidem, kteří si řekli, tak to stojí za to, to by mě zajímalo, nebo tam jsem četl, tam jsem slyšel, nebo tam jsem viděl a to mě úplně nabilo energii, takže potom tam bylo takové to, že už to nebylo ani možné, že by to bylo nějak jinak, když tam byl nějaký takový vnitřní pochybovač uvnitř. Ano. A jak jsem potom, jak se stala na ten moment, kdy se vybralo víc a víc, tak já jsem na to jenom zírala a popravdě ani nevím teďka, jako odkud to přišlo, protože ten seznam... Jak seznam... často se zdívala na to konto potom, když už se začalo přibývat? Potom vždycky volné chvíli. Mezi konzultacemi jsem tam rychle ještě koukla a... Ano. A vlastně jsem to viděla, tak jsem tomu jako nemohla uvěřit, takže mi trvalo asi 3 dny, se přiznám, než mi to došlo. Ano. Jako opravdově. Protože potom ještě byly Cars, no to vybralo zrovna krásně jako ten první, ten den, kdy byly Cars, ten první den. Jenom byste rozuměli, vážení posluchači, Cars to je festival v Ostravě, Cars of Ostrava. Ano, děkuji za poznámku. Takže to vyšlo krásně, že vlastně ten první den jsem to mohla oslavit. Ano. A mi to vlastně nedocházelo úplně, pořád jsem měla takové jako ten den i ten další den jsem měla takové jako tyjo, to je to jako realita, je to sen v realita a jsem to potřebovala tak jako odžít si i trošku sama, že jsem vlastně trošku stála z těch sítí, že jsem věděla, že jsem všem hrozně vděčná, že bych na všechny poobjímala a ještě jako kus od kusu, že bych tam všechny obešla, těch 210 lidí, kolik tam přispělo, ale potřebovala jsem jako introvert to prostě prožít sama a na těch kartách se mi to povedlo, že jsem tam viděla třeba i ty přednášející, jak oni tam přijeli s tou knížkou a teď jako mluvili o té knížce, ukazovali různé techniky z té knížky nebo nebyl s nima tam nějaký rozhovor, přednáška. Já jsem si vlastně uvědomila, že mi ta knížka taky vyjde, že ona bude jako taky fyzicky existovat a že třeba já taky o ní budu někde mluvit a teď jako v tu chvíli to došlo, tak to bylo úplně jako, jsem se sama odpálila někde na Mars. Že budeš patřit mezi ty velké hráče, jo? No, že budu patřit jako mezi někoho, kdo vydal knihu a že o tom budu třeba i kdyby jednou někde mluvit a mě to úplně dostalo ten moment. Jsem si uvědomila naplno na těch přednáškách, na tom festivalu vlastně. A do toho pak jsem viděla ty gratulace, tak mi to dochází ještě teď pořád, na ty gratulace pořád odpovídám i po tom týdnu necelém, takže krásný proces a všechno mě to úplně dojímalo. A přistihla ses při takovém momentu, že když už tam přibylo, dejme tomu o 1000 korun víc, tak jsi říkala, to jsem teda zvědavá, kolik ještě přibyde? A najednou to neměla vůbec jako kdyby úplně pod kontrolou, ale už tam byla ta vnitřní hecovačka, která říkala, no to jsem zvědavá, jestli, to jsem zvědavá, jestli. Tak to přišlo až jako úplně ke konci, protože já jsem si vlastně myslela celou dobu, že se ta částka vybere, takže už si každý řekne, aha, tak je to 100%, tak to už ani korunu nedám. Jako, že... A já mám pocit, že tam i takovýhle okamžik byl.
Mm-hmm. Určitě, když se všichni dozvěděli v podstatě, že už to je vybráno, tak si myslím, že se to taky nějakým způsobem zastavilo. A já si stejně říkám, kde ta Tereska teďkom zrovna sedí, že to zastavuje zbytečně. Jo? Proč ona to vlastně chce teď zastavit, dejme tomu, já nevím, pár hodin před koncem. Říkám, to, ty částky pomalinku přestávaly jako kdyby přibývat, že? Já si říkám, proč ta Tereska má strach z těch peněz? Jo? Říkám, proč ona jako to ještě víc nevyhecuje a řekne, že když už to je přepnuté na tu druhou polovinu, co na tu polovinu dobra, tak proč si neřekne ještě o víc? Jo? A ještě, jakože do toho ještě neštěrne do toho vosího hnízda, víš? Jo, to je to. A víš, napsala, kdybyste napsala tak málo, jo? Vybraná částka už je, ale tak málo. Jo, to... Proč o tom mluvím? Protože to všechno je symbolika jedné věci a to je v návaznosti právě na to téma strach z dobra. Tak právě to dobro potom ty lidi zbytečně paralyzuje a oni potom jenom takzvaně žasnou, kolik ještě toho dobra přibývá a že potom fascinuje ta částka negativně a zjistí, že to překračuje jejich komfortní zónu představivosti. A vlastně tak jako dejme tomu, že u té tvojí částky, kterou si potřebovala vybrat, začala to přibývat víc a rapidně, rychle víc, že? A teď vlastně ty si zůstala vlastně tím myšlením, jako kdyby pořád ve částce, která se měla vybrat. Místo toho, aby si doprovodila tu částku až do extrému, který je nepředstavitelný pro vlastně starou Terezu. Takže opravdu jsem byla v takovém stavu, kdy jsem jako si říkala tak a už jako to určitě už teďka konec, mi to nepřispěje. A pak jsem to úplně pustila, protože jsem měla ten den a ten den předtím konzultace, ale úplně jako za sebou. Jsem neměla vůbec čas. Já jsem měla možná čas se podívat jako rychle, kolik tam občas je, ale ten den, kdy se to vybralo, tak to už jsem vůbec neměla. Co mi psali potom kamarádi, už se to stalo a to už jsem jako vůbec nebyla tam se svými strachy a se svými bloky, což je dobře, mě vlastně klienti tam mě snali a tím pádem jsem jenom potom na konci jenom tak otevřela pusu a takže pro mě to byl úplně jako velký zážitek, o kolik víc se tam vybralo a hlavně taky mi to zrcadlilo ten můj vztah k těm penězům, k té hojnosti, protože to ještě nemám v sobě úplně zpracované a v tomhle bych řekla, že vlastně mám strach z toho hezka, co týče těch peněz, že vlastně se někde sama blokuju, že vlastně si vlastně říkám, jestli opravdu jako takhle jako můžu taky vzít k sobě, taky tu hojnost, jestli ona je i pro mě připravena. Ano, a teď, jak jsem vlastně začala i tu svoji vlastní praxi, plus ta knížka Ruku v ruce, to nebyla náhoda, tak vím, že je to připravená. Já jsem to cítila těsně předtím, jsem otevřela tu ordinaci, bo tak měli v polovině června, že se vlastně vůbec bát nemusím. Že to všechno je už připravené, že už ty kohoutky se povolily, že ta hojnost může test, protože si myslím, že tu práci dělám opravdu dobře, dělám ji s láskou, že mě baví a že opravdu jsem nějaký ten psycholog, který by byl už tou prací jako vyhořelý, že už by jako se bál, že někdo přijde další a ježišmarja, co já budu dělat, já už nechci. A naopak, že mě ta práce baví čím dál víc. Takže myslím, že tím pádem ty kohoutky prostě jsou připravené. Protože každý si zaslouží, když dělá věci dobrým úmyslem, aby na tom byl dobře, aby se měl dobře. Já tady tohleto hodně, tenhle ten obraz, který teď tady popisujem konkrétním případem, tak rád používám i potom v té rodinné terapii, i v té partnerské terapii, jako okamžik, kdy v podstatě dosáhnete toho, co jste si představovali, že tu terapii dosáhneme. A já se ptám, a co bude dál? Co s tím uděláte najednou, jo? S tím přívalem štěstí? Víš, když už vlastně nebudete na ničem muset pracovat, na čem jste pracovali dosud. Budete drzí, povezete se na vlně, budete tu vlnu umět ještě podpořit, aby byla ještě drzejší. Víš, protože to člověka úplně oddělí od toho starého já. Tam se stane úplný přerod a ty najednou zůstáváš viset vlastně v té omezené představě, že vybereš jenom tolik, kolik je třeba a kolik by mohlo být ve skutečnosti, jo? Kdyby se to nechalo opravdu tvořit samo, jo? A ty jsi to ještě vyhecovala, já tomu říkám vyzvat Boha na souboj, jo? Něco jak bylo třeba v, myslím, že to bylo, kde hrál Tom Hanks, myslím, že to bylo ve Forest Campovi, jak ten na té lodi, ten bez nohou, ten kapitán, jak vyzval toho Boha na souboj, to je všechno, pojď si to se mnou rozdát. Jo, a najednou, že ty ryby začaly skákat do té lodě, jo, ty krevety, nemyslím, že to bylo něco takového. No. A tam jsem si uvědomil právě ten okamžik, kdy člověk se úplně přepne do toho už, já nevím, jak to nazvat, jako on vyzve sám sebe na souboj, úplně s těma temnýma stránkama, vnitřníma, i s tou kreativitou a tak dále. No, to se určitě stalo i mi, jak jsem vlastně si musela o ty peníze říct, třeba. Někam jít, vůbec jako nabízet tu knihu, propagovat něco, co vůbec není se mnou takhle
jako zžité, souladu, takže pro mě taky obrovská transformace tady v tomhle směru a možná, že i proto ta hojnost potom prostě přišla a takové míře, že jsem jenom osadila ta židli je úplně. Já to zkusím rovnou už převést právě na to téma, které jsme si dneska vytýčili, to je právě ta manipulace ve vztazích. A budeme se bavit dneska zejména o těch partnerských vztazích, anebo přeneseno potom mezi vztahy mezi rodičema a dětma, abychom mohli navázat i volně právě na ty umění stavění rodinných systémů a jak to vlastně probíhá a kde třeba lidi mohou dělat chyby a čeho se mohou vyvarovat. Protože konkrétně u mě teda je to téma, které intenzivně řeším právě 14 dní zpátky až do dneška. Chodí za mnou spousta lidí se právě ptát a k mému velkému překvapení to chodí řešit zejména ženy. A tam hodně používám právě tady tenhle ten předěl, víš, toho, zeptám se, a jak bys to ty představoval, kdyby to bylo ideální, jak ty to chceš. A teď samozřejmě ta žena to popíše, dejme tomu, že by potřebovala se cítit v tom stavu takhle, od toho partnera by potřebovala takhle, od těch dětí by potřebovala takhle. A najednou já zjišťuju, že ona má úplně jasnou a konkrétní představu a dokonce není šílená ta představa, je uskutečnitelná, je v pohodě, jako když mi ji říká, tak říkám, abych do toho s tebou šel, jo, ta představa je úplně perfektní, mně se to líbí. A já říkám, umíš to takhle říct tomu partnerovi nebo těm dětem? Ne, oni by to neslyšeli. Říkám, super, perfektní, takže píšeme si první blok, jo, neschopnost komunikovat, jo, takže můžeme zapracovat na tématu umění vlastně prodat tu svoji myšlenku, jo, umět vlastně jít žádat o pomoc. Ano. Pojďte mi pomoct. Propagovat. Propagovat moji myšlenku, pojďte to se mnou vyzkoušet, vyzkoušíme, vyjde, nevyjde, že? Ale já teď mám jasnou představu, jak by si představovala, aby to partnerství teď po nějakou dobu fungovalo, aby já byla šťastná a komfortní. A pak třeba nás mezi tím něco napadne a můžeme zase následovat tvoji představu a takhle můžeme jako v tom životě se pohybovat kupředu společněma silama, jednou podle tebe, jednou podle mě a tak dál. A najednou tam narážím právě na to, že v momentě, kdy se to stane, že vedu v těch terapiích některé ženy, do toho představte si, že se to právě stalo, že jste přesně dostala tohleto. Co s tím budete dělat dál? Zapíšete to někam, zaznamenáte to někam, budete to mít v kalendáři jako poznámku, nebo uděláte si nějaký slavnostní rituální předmět, abyste si zapamatovali, že se to podařilo. Co se stane, jak to zachytíte v čase, jo, to, že se to stalo? To taky takhle používám, to je úplně boží, jak to říkáš, protože vlastně zázračná otázka v psychologii a tam taky se vlastně ptáme na to, jak by to mělo vypadat, kdyby se vlastně třeba stal zázrak a třeba byste, já nevím, přišla ráno do kuchyně a viděla tam prostě manžela a děti, tak jak byste poznala, že je něco jiné? Jo? Vlastně představit si jako ten zázrak a podle čeho se to pozná. A taky mě ještě naučila právě kolegyně terapeutka kotvit to, jak jsi říkal, nějakým tím předmětem nebo s tou emocí, že vlastně to už je, že už to stalo a k tomu se vlastně vracet k té emoci neustále, při každé volné chvíli si tohle jako prožít, tu emoci, jak ti je, když už se to stalo. A vymýšlet způsoby, samozřejmě se k tomu dostat, ale na tu emoci zapomenu, protože ta emoce je silnější než, já nevím, myšlenka nebo cokoliv jiného. Ta emoce má ten náboj vlastně. Takže jakmile se uděje nějaká emoce? Tak kterou bys chtěl dosáhnout. Jdeme tomu splněno, spokojeno, jsem v komfortu, nemám v sobě žádné protiklady a tak dále. Si představíš vlastně, že to splnilo, ano. Ano. Ta představa. Jak to bude vypadat, jak se cítíš u toho. Aha, takže k tomu se kotvit vlastně. Tak vidíš to, a to je zajímavé, že já tohle to stejně používám k tomu, kdy já tu situaci a ten prožitek nazvu, že to je ten momentální životní střed. Že jsi sama ve středu. Víš? Ano, aha, to je krásné. Ve svém vlastním středu a odteď se bude vlastně hledat jiný další střed, protože tohle už je uspokojený. Víš, že nějaká fáze života předtím předcházela, než jsi dostala do tohohle prožitku. Víš, něco se ti podařilo. A tohle už tě nikdy nebude lákat, protože už jsi to jednou zažila. A zase na druhou stranu, když budeš padat zhora, že jo, tak už nikdy pod tohle to nespadneš, protože už to máš zažité a tělem prožité a, a myslí prožité a tím pádem už na tom nebudeš nikdy hůř, víš, než tady tohleto. Ano. Takže já to kotvím přes tady tenhle tu představu o tom momentálním životním středu, protože někteří lidé ten svůj životní střed považují, že to je jeden konstantní na pořád. Ano. A já mám kočovný střed. Já ho mám pořád v pohybu. Já ho pořád někam posouvám, pořád někam dál. To je zdravé z mého pohledu, ano. To je podobné jako v té hře Milionář, že jo, u toho Čecha. Jak dají tu desátou otázku, pod kterou už nespadneš, víš, finančně. Jo. To je dobré. To vzpomíná i to, jak vždycky říkáš o tom procesu stávání se. To je to, co vlastně používáš hodně i ty a já díky tobě taky.
tak vlastně třeba říct si, jo, tak dneska prostě budu motorkář, nebo dneska budu účastník festival, dneska prostě budu, já nevím, tady tanečník, a že vlastně člověk tím chováním se může jako dostat úplně do jiných dimenzí, jenom tím, že se nacítí na to, jak by ty to přál, a prostě tu emoci a do toho rovnou jde. Ano. Jaké by to bylo. Takže kotvit se k té emoci je hrozně fajn, si myslím, a mě právě, mě ta kolegyně, když si učila kotvit to s tím nějakým předmětem, jak ty jsi říkal, nějaký ten rituál, tak vlastně představit si tu emoci, jak ona vypadá, kdyby byla obraz třeba, nebo kdyby nějaká věc třeba. Rozumím. Protože já mám třeba ukotvené to, že ta knížka vyjde, jak jsem to tehdy s ní se aj učila, ano, ještě několikrát, tak tam ukotvené jako houpací síť. Že to vlastně pro mě je všechno to, co si představuji pod tím, čeho chci dosáhnout, tak pro mě ta houpací síť vlastně symbolizuje nejen to, že ta knížka vyjde, ale že vlastně je tam obsaženo i to, že teď budu vlastně, nebo už vlastně podnikám, už mám tu svoji vlastní kancelář a spojeno i s těmi financemi, i s tím, jak tvořím různé příspěvky a prostě to všechno, co si přeju, tak je v té houpací síti i spojené třeba i cestování a ten život, který se mi líbí zrovna. A samozřejmě se nabízí tím pánu Teresko otázka, je něco, co si už teď, když si ještě doprožíváš vlnu euforie, je něco jako drzá myšlenka, co bys ještě klidně s tím chtěla dosáhnout, jako třeba přednášet před velkým publikem o své knížce, jo, velkolepá gramiáda, autogramiáda. No to je krásná otázka, Mari, protože to přichází teďka s těmi gratulacemi, když vidím, kolik lidí to se mnou prožívalo, tak si vlastně říkám, tak dost moje staré já si říkám, za tu přednášku vlastně někdo přišel, ty, já bych to nebyla sama. Tak a to nové já už si říkám, tak pojďme to rozjet, pojďme to udělat prostě jako velké autogramiáda, pojďme to vymyslet, děláme nějakou zážitkovou přednášku. Nějaký workshopík, ano, prožitkový. A že jsem tak někde mezi tady v tomhle, protože jinak ta moje jako ta běžná část je taková, že má ráda ten svůj klid. Není ráda úplně někde všude vidět, takže já se taky jako seznamuju s tou novou, která by třeba i chtěla být vidět, protože jak jsem i slyšela takovou hezkou věc, tak každá žena v sobě má tady tu část, která hrozně moc chce být vidět. Aha. Každá. Takže je to jenom o tom, kdy to v sobě objevíme. Dámy. To by bylo moc hezké, kdybych viděl vlastní oči tebe, co by vlastně sebe prodavačku. Víš, takovou tu PR-istku. Těším se na to, ne? To bude zajímavé objevit další tvůj rozměr. Úžasné. Děkuji. Jasné. Co mě ještě dál k tomu zajímá, prosím tě, že s tou starou Terezou ještě do toho přerodu se určitě dělí, já nevím, ve tvé rodině, ve tvých vztazích a tak dále, nějaké standardní, dejme tomu, komunikační věci a tak dále. Jakým způsobem třeba tady tenhle ten tvůj osobní prožitek, pro který si předpokládám, že jsi šla úplně osobně sama se sebou sise, víš, jako individuálně, jako dejme tomu jako osamělá osoba. Mm-hmm. Jak na to třeba reagovalo tvoje nejbližší okolí, které ještě se pojí s tou starou Terezou, vys třeba tvůj manžel, vys tvoji rodiče, jeho sourozenci, nejbližší přátelé a tak dále. Mm-hmm. Jo, rozumím tomu, že třeba mohli být v euforicky nadšení jako ty. Jo, nebo mohli kopírovat, dejme tomu, tvoje emoční vlny. A myslíš teďka, jak to už se podařilo, nebo během té kampaně? Víš, o co mě jde? Já totiž zase to pořád paralelně nějak si propojuji ty témata mezi sebou. A já dokonce si myslím, že, no, na co narážím, že ti, kteří s náma vlastně jdou až do tohohle okamžiku předělu, jo, kdy prožíváme tady tohoto rozhodnutí se, jestli budeme ještě postaru, nebo už budeme využívat i nové já, tak jestli jsme my osobně připraveni třeba se s těma lidma rozloučit, kteří nás doprovázeli doteď a byli skvělí. Jo, a normálně, když stojíme v tom bodu toho středu, dejme tomu, dostaneme se do toho splněného snu, tak najednou v podstatě, jako kdybychom měli i ten čas se otočit 360 stupňů dokola, podívat se, kdo všechno mě tam doprovodil, aha, a říct hezké. V podstatě, za všechno vám strašně moc děkuju a propouštím vás, to stačí. A můj další cíl, dejme tomu v tuto chvíli, jsem si vybrala, že bude přednáška před velkým publikem s touhletou knížkou. Jo, mým současným partnerem pro tu cestu bude ta knížka, té se budu věnovat věrně. A kdo chcete z té staré gardy, z té staré skupiny, kdo jste mě až dosud doprovázeli, tak pojďte se mnou sdílet zase tu moji cestu, jo, tu novou cestu. A v podstatě ti, kteří třeba neprojeví zájem, dlouho se ti neozvou, tak jako kdyby s tím požehnáním tvého, jako kdyby rozloučení, za všechno vám děkuju, teď už můžete jít po svých, dělat si, co budete chtít, plnit si vaše sny. A jako kdyby, víš, stesk, poděkování, dojetí, víš, ta emoce, která tam je i spojena s tím rozloučením se všema, kteří tě dostali do toho cíle, víš?
Aha, tak to zatím neproběhlo, protože zatím jsme pořád jako v té euforické fázi, Jo. kdy vlastně vidím, kolik těch lidí mě tam doprovodilo a vidím vlastně i kolik těch kamarádů, jako fakt je těch kamarádů, Ano. kteří to pro mě takhle všechno prožívali a podporovali mě celou dobu. A zase se tam ale hezky, když teď až vzpomínám tam tu otázku ohledně té rodiny třeba, nebo těch blízkých, tak tam se taky hezky ukázaly vlastně ty běžné věci, které tam už byly, tak se to jenom okopírovalo, tak jak to bylo celou dobu. Ano. Což bylo hodně zajímavé pozorovat, protože vlastně jak maminka, tatínek, tak babička, tak všichni vlastně zvolili stejnou strategii, na kterou jsem vlastně byla od nich vlastně zvyklá. Ano. A mamka mi zase potvrdila, stejně jako Davča, můj manžel, že vlastně u nich to je tak bezpodmínečné, že oni jako mě drží, i kdyby, já nevím, tam bylo 1 koruna třeba celou dobu. Rozumím. Takže oni celou dobu se mnou vymýšleli strategie, Davčaté mi pomáhali třeba dělat nějaké věci na Instagram, takže tam jsem úplně jako žasla, co všechno mám za tu podporu i od těch blízkých, kteří to sledovali a kteří mi psali a ještě trochu, a nebo já Ano. to sdílím, tam mě napadlo tam to, ještě tam to sdílím, nebo napíšem tam tomu. Jo, že to došlo až třeba tak daleko, že mi třeba kamarádka říká, ty tak pojď to napsat Leošovi Marešovi, ne? Prostě. Ano, A já úplně, rozumím. a tak jo, tak dobře. Jako se nezdílela, to nevadí vůbec. Ale jako jde o to, že fakt jsem si užila tu energii toho, že jak říkáš, když člověk uvědomí, kdo s tebou tam jde. A ten, kdo třeba vůbec nešel, tak teď to není ve fázi, kdybych to ještě jako nějak pocítila, že by třeba se nějak rozloučila, protože spousta lidí to třeba prožívá a neřekne nebo Ano. nenapíše, ale to se asi až časem ukáže. Já zase narážím na to třeba z toho hlediska sestavení toho rodinného systému. Protože já narážím právě, když pomáhám rodičům stavět ten rodinný systém, zejména jako mužům, kteří jsou zodpovědní za rodinný systém, že oni třeba, když dosáhnou určité mety, tak nejsou schopni potom propustit ty ostatní lidi, oni spoléhají na to, mám na mysli ty členy rodiny, se kterými ten systém vytvořil, on nějak funguje, dosáhne se toho uspokojení, toho bodu zlomu nebo toho středu, kdy to funguje tak jako od podstaty. A nedochází k tomu jako rozpuštění toho, víš, že tam není to rozloučení, děkuji, splnili jste teď moji představu, teď ta rodina funguje tak, jak já jsem si představoval, děkuji, že jste mi do toho pomohli si to uskutečnit. A teď je na čase v podstatě předat žezlo, kdokoliv si ho budete chtít vzít vy, já se rád stanu součástí jako zase vaší představy, která to posune jinam dál. A třeba nás všechny přesvědčíš, jo? Třeba nás všechny jako kdyby manipuluje, může to být třeba nějaké dítě, že, které dejme tomu rozhoduje o tom, jaký bude program na víkend. Víš? A najednou Ano. je to ten král té situace, to dítě řekne představu a co by tam chtělo zažít, dejme tomu, o tom víkendu. A v podstatě podobně jako tvoji kamarádi a rodina, tak se my všichni poskládáme na to, aby to dítě si to fakt mohlo zažít. To je Víš? pravda, já jsem vlastně měla to, že zlopomyslná, že jsem Tak, vlastně ano. takhle, já Ano. byla ta, co královala. A Ano. tam se opravdu hezky ukázaly i ty vzorce v tom, že se to vlastně opakovalo, že oni lidé reagovali vlastně na mě v té pozici stejně, třeba právě v té rodině, jako celou dobu, když třeba Ano. jsem byla malá. Takže tatínek zase to hodně umí takhle jako finančně Ano. podpořit, že ten Ano. prostě ten tam taky poslal spoustu peněz, protože on vždycky uměl jako mě takhle jako zabezpečit, ochránit, Ano. takhle jako by mi dát najevo tu lásku tím způsobem. A to je vlastně i ta jeho forma, jak mi dává najevo, že prostě to půjde. Že to zvládnem, že vlastně i několikrát, že jako po nějakých částkách prostě posílal, že vlastně to byla ta jeho forma. To on dokáže právě takhle jako konkrétně. Ne třeba slovy, ale těmi činy. Takže to mě taky na tom bavilo pozorovat, že ta podpora, že tam jako objevily i ty rodinné vzorce tady v tom, jak ta sbírka vlastně probíhala. Teďka to jako působí, že to byla chvilka, těch 30 dní, to bylo opravdu hodně dlouho na to, abych vysledovala, jak třeba ta rodina to vnímá, Ano, jak reagují, nebo jestli se vůbec ozvou a takhle. Takže všechno to bylo takové podobné a takové hezké uvědomění to bylo, protože jsem si i tak jako říkala, že je teď už jsem vlastně opravdu jako opravdu jako ten dospělý člověk,
který má v životě ty své projekty a za svojimi nějakými cíly. A ta rodina opravdu jako celou dobu se snažila okolo mě, já na jehož tam jsou taky. Ale cítila jsem se jako hodně dospěla tady v tomhle. Díky tomu, že tu knížku beru jako to dítě. Ano. Tak to byl takový jako vlastně společný porod. Ano, společný porod téhle dní, ano. To je krásně nazváno. S 210 lidmi. Mm-hmm. To přispěl. Mm-hmm. A spousta z nich to sdílelo, ještě víc lidí. To byl společný projekt, takový společenský. Ano. To mě úplně překvapilo. No a nakonec to vyplývá, že ten princip je úplně jednoduchý, že? I na vysvětlení, i na nakonec možná i provedení, pokud se do toho nezačnou montovat ty různé strachy a překážky. Ano, což se chci zeptat právě tebe. Mm-hmm. Kde zejména si třeba viděla ty překážky? Jestli to bylo od jiných lidí, co tě varovali, mm-hmm. přestože nikdy tu zkušenost sami nerealizovali, že si nenapsali knížku a nesnažili se ji v podstatě porodit, mm-hmm. ale měli, jak se říká, plnou hubu keců, že? Mm-hmm. A nebo jestli to bylo spíš jako vnitřní strachy, víš, které začaly chodit ty pochyby, jdeme tomu, domněnky a mm-hmm. marnosti, víš, bezmoci a tady toto všechno, víš, jestli ty mm-hmm. strachy se spíš jako zevnitř z tebe, nebo spíš z toho vnějšku? No, to je dobrá otázka, protože já jsem přirozeně takový člověk, že mám v sobě obrovskou dávku optimismu, ani nevím, kde se to vlastně bere, protože já to v rodině nikoho takhle nemám. Já jsem vlastně takový jako úplný, jako, jak se to říká, tomhle jsem jako takový jako hezky myšleno podivín doma. Jako živé stříbro, jo? Ano. Že tam vlastně nemám nikoho, od koho bych mohla tady tu vlastnost získat. Ano. A ještě se to pojít takovou jako trošku horší stránku tím, že jsem hodně naivní, že jsem idealista. Ano. A já vlastně vydržím hrozně dlouho být tomu optimismu, i když třeba už nikdo ani moc nevěří, tak já ještě pořád tam jsem. Ano. A já jsem pro celou dobu té sbírky tam byla a ty strachy tam nepřišly, žádné tam. Já jsem prostě pořád něco vymýšlela, pořád jsem se snažila, pořád to prostě běželo. Ano. A až pak vlastně, jak už to vypadalo, že teda to nevychází, tak to jsem opravdu jako, jsem se tak jako zhroutila úplně doma do takového depresivního stavu, kdy mě dávča dával dohromady, jsem se tak jako poplakala, říkala jsem, Ježíš, to jako vlastně asi nikoho nezajímá, ta knížka, to asi jako tak má být a už jako nevím, co víc udělat, tak asi to prostě není ani dobré a už jsem byla v takovém jako špatném stavu, ale zvláštní bylo, teďka, když se dívám zpětně, že tomu vlastně, ne, to bylo potom, když jsem se do takového stavu dostala, já nevím, jestli jsem to asi vycítila z té původní rodiny, protože ta babička, ta taková moje velká učitelka životní, tak já myslím, že tím, jak ona je taková moje karmická učitelka, tak my jsme na sebe napojené a když jsem potom druhý den hnedka přijela domů do Opavy, jako tam, kde jsem se narodila, tak v podstatě jsem dostala zpětnou vazbu, která úplně ladila tady s tím nastavením. A dostala jsem právě od ní ten vnější strach. Ale úplně jako brutální. Jo? Že vlastně jsem se dozvěděla, že si tu knihu koupí jenom rodina, že ta kniha nikoho nebude zajímat, že je moc odborná a že to nikdo číst nebude. A už prostě to jako přicházelo, jo? Jedna věc za druhou. A teď jsem tam jenom tak stála. A tím, že se jako před nějakou dobou udala taková transformace vůči té babičce, ano. Protože no, jsme taky mluvili v těch minulých podcastech, že vlastně jsem tak jako díky Davčovi, díky manželovi získala odvahu vlastně říct tak jako, co si myslím. Tak bylo zvláštní, když ona tady tohle říkala, tak já bych běžně byla v takové té roli jako, no jo, to je pravda. Jo, ona má babička pravdu. Že taková popelka vlastně, něco nikdy nebude zářit. No jo, tak bude prostě. Už taková ta oběť, jako taková ta... My tam je v rodině hodně dané tady to téma, jakože role oběti. Ano. Jo, že prostě ten svět jako je zlý a tak potom nechápu, kde jsem vzala tady to svůj, ten opak jako takové to, že všechno je super, jako geniální, všechno půjde, ten optimismus. Ale mě to jako v tu chvíli jako překvapilo, že jsem byla jako nad tím a říkala jsem si, no ale jako neměla bych jako všechno věřit. Já to jsem nikdy předtím neměla, já jsem vždycky jako už ty roky předtím to brala tak jako jo, ona má pravdu, obička, lidi na ty zkušenosti životní, ano. Že jo. A už to prostě bylo bez kritického myšlení.
Nula kritické myšlení, žádné. A v tuhle chvíli tam bylo, já jsem říkala, já jsem to poslouchala, říkala jsem si, no jo, a co když to všechno tak jako úplně není. Ještě to na mě jako emočně dolehlo tím, že opravdu se ty penízky vůbec nehýbaly, že to vypadalo, že opravdu vůbec to nevyjde. A to byl takový vnější strach, který mě jako dost položil, musím říct. Ale naštěstí hnedka potom přišli ti, ta síť, jo, ta kamarádka. Jenomže ty jsi ještě věděla, že není konec termínu, že jo? Ano. A že ještě není všechno ztraceno, protože ti zbývá čas. Je, to je zajímavý faktor totiž. Takže takový velký propad, víš, jako ano. Úplně jako, byla jsem úplně takové jako, nevím, co to bylo za číslo, ale bylo to hodně nízko, ale potom se ozvala právě ta síť, jak jsem říkala, že já už jsem nevěřila, i když jsem jako si říkala, že no dobře, něco jo, ale něco třeba není pravda, tak jsem byla to taková, jako tím, že ta částka byla opravdu nízká, tak jsem říkala, no tak asi jo, tak asi to prostě jde jindy. A potom mě zachránila ta síť, takže já vlastně pořád si jako myslím, že ta knížka vyšla díky tomu, že ta láska, ti blízcí mě v tom nenechali. No, ta rodina teda, nebo takhle, ta babička v tomhle jako bohužel mě nedokázala podpořit, ale no, samozřejmě to myslí dobře, ale ona přesně jako přesně vždycky ví, co pro mě není nejlepší, popravdě. Jo? Ano. Pro ní to je nejlepší, tady ten přístup, protože jí se to mnohokrát v životě oplatilo, my ne. Takže ta síť potom zafungovala, vy všichni, i ty, Mary, to by jsem volala vlastně ještě, nevím, hnedka den potom. Ano. A tam najednou byla taková jako vlna zase nadšení, úplně jako druhý extrém. Ano. Ale hezky se to tam zobrazilo právě ty rodinné vzorce. Ano. To tam vlastně funguje. Takže takový velký... Přesně tak to je, já to vnímám právě zase paralelně i s těma partnerskýma vztahama, že... Jedna z těch základních lekcí v tom, řekněme, v té partnerské abecedě, kterou se snaží, myslím, že ten vesmír nás naučit, je to umění pokořit se a pustit ty druhé k žezlu, nebo k tomu, já nevím, tomu dodávání té energie do toho vztahu, ale přesto v naší myšlence. Aha, víš? Aby si ten někdo mohl ošahat po svém, jako kdyby. Víš? A říct, hele, moje představa je taková o tvém cíli a já si myslím, že by se to mělo dělat takhle. A ty, dokud jsi schopná vzdorovat, nebude to po mém. A jestli chceš, tak klidně běž od válu. A teď najednou ty jsi samozřejmě slabá, že dojdou ti argumenty, vytáhnou se staré strachy, že jo, kde jsi, co jsi. A ty najednou jsi ochotná toho někoho pustit zase v jeho představě. On si to otestovává. A najednou se může stát, že ten cíl, který je tvůj, vymyšlená myšlenka, idea, sen, tak najednou ten člověk ještě vylepší. To se stát může. Ale častěji se stává, já je to i v partnerských vztazích, tak a nejenom samozřejmě partnerský, ostatních taky, že ten člověk řekne, ty blaho, ale na to já nemám, ten tvůj sen je takový, ty jsi za něho zodpovědná, ty jsi ho vytvořila, tak si ho dotáhni do konce a já ti pomůžu nejlíp, jak dokážu. Mm-hmm. Ale nechci už být jakoby předělávač tvého snu. Mm-hmm. Víš? Mm-hmm. Takže jako je paralelně na ty rodinné, na partnerské vztahy. Na ty partnerské vztahy, že přesně. Že vlastně to žezlo se může takhle střídat. Protože ty si vlastně na chvilku tu babičku pustila k žezlu, že? Ona tě vlastně znejistila. Ano. A tím pádem došlo k tomu, že ty jsi pustila jakoby, k tomu svému snu a ona ti ho jakoby degenerovala, že? Změnila. Jako kdyby, jako, změnila. Ano. Ale pro ní to byla nejlepší představa zase o tom tvém snu. Ano. Víš? A pak, když by ona tě přesvědčila o tom, že to tak je, že ti ho má ponížit a ty bys jí to dovolila, což jí samozřejmě dovolila. Věřím, že tam aspoň sekunda nebo dvě byly o tom, že jsi to vzdala. Určitě, byly. Že tak najednou v podstatě museli přijít anděle strážní, zachránci, ta tvoje druhá strana, vlastně, kteří sdíleli ty sny. Já totiž chci narazit na to, že my jsme jako povinni mluvit o těch svých snech. My jsme povinni mluvit o těch svých ideálech, jo? Když už jsme s někým. Jo? Když už teda jako nechci ten život trávit sám se sebou a dělat si všechno po svém, jo? Protože jsem autor snu, realizátor snu, odžívač toho snu, jo? Vyhodnocovač snu, i to, že si to potom nakonec oslavím sám. To je v pořádku. Jo? Je spousta takových situací, ve kterých jsme autory i prožívači vlastně svých snů, ale v partnerském vztahu je důležité, abychom tomu partnerovi dokázali vlastně prodat tu myšlenku, jo? Popsat to, o čem sníme. Aby věděl, co se nás odehrává. Ano, vlastně. Protože ten partner si očuchává tu svoji pozici, jestli chce být předělávač toho snu a vylepšovatel, tomu, nebo ve případě tvojí babičky to byl vlastně snižovatel. Jo?
Ale ten člověk se tam nějak vymezí, on si tam najde tu svoji pozici, protože ty mu můžeš jako natvrdo přidělit tu pozici, třeba ty budeš finanční ředitel, že jo, budeš odpovídat tak to, já nevím, po finanční stránce je v pořádku a já budu vizionářka. Že budu udržovatelka snu, tak teda to teď bude každému prodávat a nabízet vlastně tu myšlenku, jestli se někdo chce připojit. Že? A ten člověk řekne, ano, tam jsem spokojený, anebo já si myslím, že by se to dalo udělat jinak. A najednou na tom tvém snu v podstatě se participují tady tihleti ostatní lidé, protože si tam našli svoji pozici ve tvém snu, tím pádem oni nemusí nic vymýšlet a oni se připojí k něčemu, co je vzrušuje, v čem si oni můžou najít jako kdyby svoje místo. Nějaký smysl. Jakoby, že tak vezmeme tak, jak je naše potřeba seberealizace, tak v podstatě ty sny takhle jako tu potřebu živí, ty cíle, ty sny. A je to určitě i oživující pro ten rodinný systém. Nejenom pro ten vztah těch dvou lidí, ale taková nová energie dožil, protože to si myslím, že je krásné na nás lidech, že když třeba někdo z toho systému zrovna jako někde je smutný dole, tak když ti ostatní mluví o těch věcech a sní a jako něco prožívají, tak můžou inspirovat toho dalšího a vtáhnout ho. Tak pojď se třeba tu motorku, jo, pojď se třeba naučit na motorku, pojďme to na podzim, zajdeme spolu do školy, jo, že vlastně oni můžou být ti přiživovači, jak říkáš, nebo ti snižovači, ale že vždycky se můžou k tomu nějak postavit, k tomu snu. Ano. A vlastně to může jako obrovsky změnit tu dynamiku té rodiny nebo toho partnerského vztahu. A bez těch snů nebo bez těch vizí si myslím, že je to obrovská, jako obrovské riziko, že ten vztah, ať už ten rodinný nebo ten nějaký partnerský, prostě může jako zemřít nebo může jako no zakrnět určitě. Zakrnět, protože to je nutnost. Já třeba hodně ráda i říkám, jsem to psala dokonce mojí švagrové, Davčově sestře na svatbě, do takového přáníčka, co měli pro ně takovou knížečku s přáním. Každý tam napsal jakoby radu do manželství, a, nebo radu do toho společného života. A já jsem tam právě měla napsané, že žádnou takovou radu jako takovou asi nemám, ale že mám pro ně takový tip, že si myslím, že je důležité, aby se pořád jako nějak překvapovali. Aby tím bylo myšleno, aby měli vlastně ty nové sny a nové jako cíle a chuť něco prostě zažít jinak, protože to je to hnojivo, nebo to říct, prostě toho vztahu, nejen jako pro nás samotné, ale i toho vztahu, protože to je taková velký lidský potenciál, to, že se můžeme navzájem inspirovat, protože popravdě ani ta knížka by nevznikla, kdybych já nevěděla o tom, že opravdu jsou tady lidé, které to zajímá, kteří prožívají něco podobného, neprožili něco podobného, nebo tady tohle, že tam je vlastně ta, jak to říct, ta propojenost na té společenské úrovni, jako, že jsme všichni vlastně ta skupina, přesně, ta rodina. A to podívej se, ty jsi napsala jenom knížku u vozovkách, že jo? Teď ji vydáváš jako spousta jiných autorů, v podstatě procházíš procesem od napsání až po vydání. A kolik věcí už jsme tady kolem té knížky, nebo díky té knížce už zviditelnili, kolik principů, že? Kolik takových jako odboček různých a kolik těch pavouků od takového procesu vede, že? Mně se ta myšlenka moc líbí. Tady je samozřejmě ještě jednou zdůrazním pro vás posluchače, mluvte o svých snech se svými partnery a se svými členy rodiny. Mluvte o tom. Jo, nebojte se o tom mluvit a nevzdávejte to. Mluvit o tom, po čem toužíte. Ale taky ukazujte, že proto už žijete a nechte, aby si ti druzí kolem vás našli místo v tom vašem snu. Ano. Jo? A dovolte jim, aby si to nacházeli, abyste nebyli striktní, abyste nelpěli na tom, aby ti lidé hráli přesně tu roli, kterou jste jim dali vy, pokud se v ní necítí komfortně a nerozvíjí se v nich ta euforie z toho, že se podílejí právě na tom vašem snu. Rozhodně, ano, i ten sen je vlastně tím, jak je to nové, většinou ty sny jsou něco nového, ano, tak to evokuje i takovou tu jako změnu toho prostoru, no, změnu toho prostředí, ve kterém se ten vztah nebo ta rodina nachází. A to je z mého pohledu vždycky léčivé, to je hodně takhle s klienty v těch konzultacích nebo v těch terapiích probírám, že vlastně když se člověk chce dostat do toho středu, jak říkáš ty, ano, tak je hrozně důležité, aspoň to je můj pocit, se z toho svého prostředí vytrhnul. Ať už to znamená třeba jít na ten festival, ano, nebo zajet prostě na místo, kde jsem nikdy nebyla, nebo jít někam sama, udělat něco, co běžně neděláme, nebo se někde takhle ocitnout, kde běžně nejsme, abychom vlastně mohli najít ten svůj střed, který nemáme třeba takhle čas nebo prostor si vůbec všimnout, kde on je v tom každodenním životě.
A přijde mi, že když takhle vlastně sdílíme ty sny s tou rodinou, nebo děláme něco takhle jako nového, jinak, tak to může přinést obrovsky novou energii do toho celého systému té rodiny. Že vlastně, když to třeba nějakou dobu nefungovalo, tam byla nějaká krize, tak i taková jako vozovka jako maličká věc, jako třeba, že já nevím, začne třeba někdo z rodiny jezdit na motorce, nebo já nevím, začne mít rád já nevím, zahradničení, tak tím jako oživí tu dynamiku v té rodině nějakým způsobem, když třeba nemusí ty děti, nebo třeba ten partner to úplně sdílet, může být třeba ten, jako ten, co to pozoruje, nebo se může třeba jenom se přijít podívat, jo, nemusí úplně sdílet doslova, až třeba bude znovu bude taky zahradničí, nebo taky bude jít na motorce, až to změní tu dynamiku natolik, že tam se mění i hodnota třeba těch lidí v té rodině, nebo ta osobnost, že vlastně najednou třeba ten tatínek působí jako, tak jako jinak, jako, tak jako mužněji třeba, jo, i na tu partnerku, na ty děti, nebo je zase, jako zase s ním sranda, zase umí dělat něco jiného, že vlastně, že ty sny mají obrovskou roli tady v tom. No z toho plyne otázka, víte vlastně, jaké sny mají vaši členové rodiny a vaši partneři? Mm-hmm. Víte o tom, pro co žijou zrovna teď? Co je jejich snem momentálně teď, pro co žijou? Jako vnitřní realitu si tvoří, co by je bavilo nejvíc v tuto chvíli. A jaké je vaše místo v tom jejich snu? A vybrali jste si to místo dobrovolně, nebo vám bylo přiděleno? Ještě napadlo teďka, jak říkáš přiděleno, tak může to být třeba i něco takového, kdy třeba, nevím, třeba žena očekává, že ten její sen jako nebude podpořen a už jakoby předem pasuje třeba toho manžela do té role, no on zase s ním pošle někam, nebo on zase mi řekne, že to je moc drahé, jo? Že vlastně tak to myslel ten... Ano, přesně ten, tak. Ano. Jo, ta autocenzura už vlastně funguje rovnou, že jo? U mnohých z nás, kteří zažili nějaké zklamání, nebo jinak, nedokázali jsme zkomunikovat to místo druhých lidí v našem snu. Jo, protože já nevěřím tomu, že člověk denodenně neprožívá nějaké touhy a sny o něčem. I kdybych třeba jenom prohlásil, že dneska, až přijdu z práce, tak si dám nohy na stůl. I to je sen. To je velký sen, protože to je sen, který bude až za 8 hodin, když přijdu z práce, že? A to je veliký sen, protože tam to předpokládá klidné prostředí, že doma nebude vytopené sousedama, že děti budou v pořádku, budou mít úkoly napsané, že jo, že kočka bude prostě nakrmená, pes vyvenčený, jo, prádlo bude vyžehané pravděpodobně. A já si dovolím opravdu ten čas pro moje nohy na stole. To se mi moc líbí, Mari, protože i v té knížce mám vlastně takovou kapitolku o tom těšení se, jak moc je to vlastně důležité pro ten život, že je to zase kombinace s tím naším stávání se, nebo tady s tímhle tématem, je to pořád podobné a myslím, že to takové, to se to hnojivo, nevím, proč mi to slovo tak dneska líbí, ale no je to hezké důležité slovo hnojivo, je takové hnojivo pro ten dobrý život, pro ten naplněný život. Mám pocit, opravdu. Aspoň i tak to sleduju nejen u sebe, ale i u těch klientů. Že jestli člověk má na co těšit, a to právě i lidem říkám, nikdy to nemusí být ty velké věci, jako že nebudete mít auto. Ne, to přesně ne, potřebuji ty maličké věci, protože jsou stejně velké. Kdo řekl, že něco je maličkost, něco je veličkost? Kdo to řekl? To je úplně stejně rovno, jako že si dám ty nohy na stůl, nebo si koupím auto, protože je to ten emocionální stav, kdy já cítím jakože ten drive, jakože tohle je to, co chci zažít, tak tam budu šťastný, tam budu spokojený. Kdyby to bylo 3 minuty, než přijde dítě a bude něco chtít, tak prostě to budou moje 3 minuty. To je vidět, že ty si často plníš svoje drobné sny, proto takhle mluvíš odvážně a drze v podstatě a tvrdíš tady takovéhle pravdy s takovouhle energií krásnou, že plnou, energií plnou vášně. A já věřím, že jako když je nám na nic a dlouho se nám nic nedaří a říct, že koupení si auta je stejně důležité, jako dát si nohy na stůl, tak jako promiň, Teresko, z hrušky dolů. Ale. Jo, přesně tak, ale tohle ale je. Já bych chtěl žít pořád v té perspektivě, kdy to opravdu takhle vnímám, že je to jedno a je to stejně důležité. Když to takhle máme, tak si myslím, že se žije mnohem jednodušeji a lehčeji. No, kéž by, člověče, to je úplně super. Já ještě se znovu zmíním právě o těch rodinných systémech, teda o tom v návaznosti na to všechno, o čem se bavíme. Protože zajímavá věc tady na tomhletom všem je, za mnou chodí spousta žen, které se právě angažují do toho, že oni jsou jako kdyby sami sebe pasovali do té velvyslankyně za celou rodinu. Přicházejí se radit o tom vlastně, jak mají nastavit doma, nevím, vztahy s dětma nebo s manželem. A dejme tomu i s širší rodinou, ať už jsou rodiče, prarodiče.
A je zajímavé, že tady o tuhletu snahu se vždycky snaží právě ty ženy, že jsou takové jak kdyby akčnější v tomhle tam. Mě to jako fascinuje, že roky, že ty ženy jsou takové, fakt více se do toho vkládají, více jim o to jako kdyby jde. Věřím, že mnohé vědecké studie už to tisíckrát dokázaly, proč tomu takhle zrovna je. Mm-hmm. Nicméně jako to na množství klientů neubralo, i když je spousta vědeckých studií a spousta návodů a tak dále. Přesto ti klienti pořád chodí. Máš to taky takhle, že je spousta žen, které řeší vztahy, řeší rodinné vztahy a tak dále? Chodí i za tebou, nebo chodí jenom za mnou všichni? Já to taky pozoruju, musím říct, že ta převáha tam je. Že opravdu v ženách je nějaký takový, nějaká taková část, která tím, že asi je tam víc té emocionality, tak jakoby mají možná větší odvahu to jít probrat. Ano. Nevím, jestli to je tím, těch faktorů určitě bude hodně, ale váhají tu mnohem kratší dobu, než ten muž. Ano. Tak to vidíš třeba ty, proč to tak může být? Já si myslím, že je to hodně dáno tím, že ženy jsou takový ten průtokový ohřívač na situace, na život. Protože v ženách se pořád něco rodí, pořád něco umírá. A tím, že máte dělohu a jste ženy a jste cyklické, tak vlastně pořád něco přichází, pořád něco odchází. A jakákoliv, dejme tomu, disbalance nebo zásek v té rodině, ve vztazích, v komunikaci, způsobuje to, že ten přirozený tok proměny se najednou zastaví a ta ženě to není příjemné. A vycítí to. Vycítí to, že se s ní dlouho už nic neděje a zahnívá. A proto má potřebu nechat si od kohokoliv, od jakékoliv autority poradit, jako kdyby vytrhni mi ten klín z toho, ten spaty, ať se zase rozběhne ta přirozená flow energie, ať můžu vlastně tvořit, ať můžu odhazovat, ať můžu tvořit, odhazovat, jo, pořád dokolečka cyklicky. To znamená, tenhle ten cyklický vlastně jev není nikdy zastavitelný a neměl by být zastavitelný, jo, že myslím, že tam, kde je žena, tak dokáže vždycky vyrobit v podstatě tu průtočnost, víš, že se protáčí ten život kolem ní a takhle by to mělo být. Takže během té cykličnosti je žena vlastně ten rozpoznávač, že? Toho, je to v tom systému zrovna je nebo není. Dokáže to možná odhalit i dříve tím, jak má takovou určitě tu intuici. Zajímavé, že v tuto chvíli, když by ta žena si přiznala tu věc, že vlastně jako kdyby uvozovka největší sobec a jde jí hlavně o její zastavení se vlastně v té tvořivosti. Jo, že ona, když za mnou přichází, tak pravděpodobně už předtím proběhl nějaký proces, buď toho, co si říkala ty, že odsoudila toho manžela, partnera, já vím přesně, jak on by reagoval, už stokrát takhle reagoval, ale zase by reagoval, když mu něco říkám. Proto si najdu někoho čerstvého, nějakého posluchače nebo rádce. Možná jsem už nějaké kamarádky vyzkoušel, nezabralo to. Ale v tuto chvíli očekávám, když už je to hodně akutní a už cítím, že se mění, dejme tomu, já nevím, věk dětí, že jo, a přicházejí do různých, já nevím, životních nových etap, ať už je to puberta nebo odcházení z domu, tak o to víc akutněji to v těch ženách je jako na bílední, víš, že to víc tlačí ještě. Jo? A to nějak přirozeně to rozpoznáváte. Ale co je zajímavé, že i když se mnou prožívají potom to aha, jo, přijdou na to, dostanou uvozovkách návod za prvé, za druhé, za třetí, nebo já nevím, seznam otázek, na které by si měli najít odpověď, ať už s partnerem nebo sami, nebo vypozorovat to, tak stejně se stane to, že když přijdou domů, tak zase zaplujou zpátky do té svojí role, kterou tam hráli, ze které odcházeli za mnou, že jo, pro tu radu. A tady je to trošku smutné, že přestože vy jako ženy máte tu ambici v podstatě něco s tou rodinou provést, tak ta vykonavatelská energie, ta, která fakt je, řekněme, s tím schopna něco udělat, tak je přesto ta partnerská mužská. No? Že ten muž, když by provedl vlastně to, že by ujistil tu partnerku, že její nápad, který si přinesla, dejme tomu ode mě, je zajímavý i pro něho, a řekl bych, ty to vymyslí, já to zastřeším, jo? Nebo ty to někam posuň, vyzkoušej, já mezi tím jako budu udržovat, dejme tomu, deštník na tou rodinu, aby na vás nepršelo, jo? Když to bude nejisté. A potom, pro co se rozhodneš, že už to tak chceš mít, tak mi to řekneš a já to zagarantuju v úzovkách. A může to být i opačně, když třeba žena je hodně v mužské energii a to není dobře, ale když je ten muž té ženské, tak můžeš tak prohodit takhle, co se někdy stalo u tebe? Já se přiznám z jednou věcí, je to jenom můj soukromý názor, je to jenom moje věc, co jsem si vypozoroval i právě z tady těch nevyvážených vztahů, kdy je muž víc ženský. Tak je to přesto, co dovolí muž, jak moc široce roztáhne náruč, tak jenom to je schopna ta žena vlastně jako obhospodařit. Když jí to nestačí,
tak si musí najít jako vedlejší políčka, kde bude obhospodařovat na cizím pozemku v úzovkách. Tím nemyslím nevěru, jakože dejme tomu tu partnerskou nevěru, ale ona si najde ty jógy svoje a tamto, protože jí to, co ten muž jako kdyby vymezuje ti, tu náručí, řekněme, obrazně řečeno, tak jí to prostě třeba nestačí, je to moc malá. A někteří muži zase jsou přesný opak, že jsou jenom světáci a životem hodně zkušení, když to třeba vezmeme, já nevím, na nějaký archetyp je, že si žena vybírá staršího partnera, výrazně staršího, tak už se předpokládá, že ten muž bude už vyskotačený, že jo, stabilizovaný, zajištěný, řekněme, jo, nebo minimálně aspoň jakože moudrostí nějakým způsobem posunutý, tak tam zase ta žena se může cítit jako oukropek, že tu šíři, víš, tu, to obrovský ten lán života, není schopná ona jako obhospodařit, jo? Vymyslet tam nějakou zábavu, aby každý koutek toho jeho světa byl něčím obhospodařený. Víš? Takže jsou oba dva tady tyhle extrémy. Ale když já vlastně vidím tenhle ten disharmonický vztah, kdy ten muž je submisivní a žena je nad ním, jo, v té mužské energii, tak mě to nepřijde přesto, jako mě to nepřijde úplně přinozené, víš? Myslím si, že to je tím pádem ten vztah jenom jako lekce v životě, kdy ten muž má přijít na to, že má koule mezi nohama, a ta žena má přijít na to, že má nosit sukně. Víš? Rozumím. Jo, ať už je to... Žena má mít ženskou energii, muž má mít mužskou. Mně to tak přijde přirozeně. Já si nechci hrát na to, že chci ty lidi kategoricky rozdělovat. Jo? Ale přijde mi, že když se podívám na ženskou, tak mě nenapadá, že je to chlap. No, jo? Když se podívám na muže, tak mě nenapadne, že je to někdo, kdo nosí sukně. Víš? Automat. Pokud se nedonutím z toho, co teď tady samozřejmě v naší společnosti běží za nesmysl pro mě, teda obrovský nesmysl, víš, že je to posunuté úplně proti přírodě. Takže přesto si myslím, že i to LGBT, dejme tomu, ta vlna je pořád jenom nějaká zkouška na nás, abychom si v tom vybrali, víš, abychom se něco nového naučili a aby každý si v tom mohl v podstatě nějakým způsobem najít svoje místo. Právě zajímalo pro posluchače, kteří třeba v takovém vztahu jsou, že třeba se ta žena cítí, jako že ona je ta, co tam velí, to tam prostě, já nevím, všechno zajišťuje, všechno rozhoduje a teď ten muž tam je takový někde utlačovaný, jo, někde, že tam nemá ani odvahu třeba si říct, co by on rád, jo, že vlastně, když to je takhle úplně naopak, tak jestli třeba tady v tomhle, když třeba by přišel za tebou ten, který je zrovna ten utlačovaný, ať už to dělá nebo muž, tak jestli vlastně může takhle jako dovolit říct. No, tam je zajímavá věc, že já vždycky zkoumám, jestli v tu chvíli, kdy za mnou přicházejí, nebo přichází on nebo ona, tak se ptám, a jste v tuto chvíli v partnerském vztahu, nebo jste dva jedinci, co žijou pod jednou střechou každý svůj život, každý sám za sebe. Protože i to je v pořádku. Víš, protože z důvodu nějaké setrvačnosti a ekonomické výhody nebo vzhledem k minulosti, ti lidi, dejme tomu, žijou pod jednou střechou, ale netvoří pár. Víš? Protože každý si tvoří svoji realitu, má tam svoje zábavy a přátelé, ona má taky a tak dále. To znamená, o partnerství mluvím v momentě, kdy oba dva si navzájem pomáháme naplňovat ty sny a touhy, víš, ty cíle. A podporují se. A podporujeme se. Jo, ale v momentě, v jiném momentě, v každém jiném momentě si představuju, že jsou to dva nezávislé na sobě světy, víš, které dokážou vedle sebe žít, ale není to partnerství. Takže v tu chvíli, když už ten člověk mě, aha, vlastně jo, ty si uvědomuju, že já s tou partnerkou nepočítám, spíš mě otravuje, že bydlí tak blízko. V podstatě, když přijdu domů, tak se už jenom bráním její přítomnosti v mém životě. Jo, jsou takové fáze v životě, ano, že v partnerství. Ano. Tak najednou vlastně zjišťuju, že ten člověk spíše vytváří negativní partnerství, víš, k tomu odpor partnerský. To znamená, jak toho člověka eliminovat ze svého života pryč, co nejdál. Jo? A buď to je to, že ten člověk opravdu se odstěhuje z ložnice, že a tak dále, anebo ten jeden se úplně do sebe uzavře tak, že už není dostupný, víš, pro toho partnera. To je i časté téma, že vlastně v podstatě mnoho těch párů, které třeba přichází, tak spí odděleně. Ano. Že už spí každý jinde. To myslím si, i když jsi zmiňoval, že vlastně to je takový začátek jako toho konce, nebo toho prostě toho rozporu, že to prostě není správné pro ten vztah. No, pro vztah ne, ale pokud ti dva momentálně neprožívají spolu tvoření,
Tak jsou to dva samostatní jedinci, víš? Jako dva poutníci pod jednou střechou. A když si to řekneme, ale teď momentálně nejsme pár, víš? Teď momentálně já mám svůj svět, ty máš svůj svět, ale jako OK, máme to ano, to ano. A když přichází s tím, jakoby, že ten vztah chtějí nějak jako třeba tak zachránit, tak takhle jsem to myslel. A já jsem v tu chvíli vlastně jsem si všiml jedné zajímavé věci, že jakoby přirozené dveře a vstupní zóna, kterou třeba žena do toho vztahu vstupuje, je vždycky v podstatě v pozici matka vůči tomu partnerovi. Že vždycky to přirozené, to tovární nastavení ženy, jo, která už má, už je dospělá, dejme tomu, tak je automaticky, ona vlastně středobod té role k tomu člověku je vždycky matka. Mm-hmm. A potom jde o to, jestli ten muž dokáže to, že se už jako matka nemusí chovat a může se stát malou holčičku, já se o tebe budu starat. Mm-hmm. Víš, v tomhletom ty si jo, sedni, dělej si nechty, já budu mít nádobí, mm-hmm. já udělám všechno, co je potřeba, jenom mi řekni, co je potřeba, dej mi seznam mm-hmm. a já se o všechno postarám, nebo si někoho ještě k tomu pozvu, přizvu. Mm-hmm. Jo, ale ty hlavně si odpočiň. Víš, že tě nechá vlastně v podstatě ten partner jako kdyby být malým dítětem, starat se sama o sebe a přesto je o všechno postaráno. Na druhou stranu, to je vlastně to, kdy ty jako žena vlastně se můžeš vracet do té pozice, kdy ty máš čas si vygenerovat sny a touhy. Mm-hmm. Protože já nevěřím tomu, že když se o někoho staráš a pečuješ asi v tom nastavení matka, musím zajišťovat a tak dále, že tě tam napadnou nějaké vznešené touhy a o nějaké drze budoucnosti. Z titulu toho, že vlastně ty jediné, co jako matka zase můžeš vygenerovat, je buď dobře se postarat o děti, anebo když už konečně budu mít pokoj. Když ty už si konečně odpočnu. Je to i tak, že vlastně přijde, že většinou takové ty myšlenky na tu změnu přijdou, až když jsou ty vytvoření, třeba ta rodina je na dovolené, protože jsou jinde vytvoření z toho prostředí. Že až tam může přijít taková ta myšlenka vůbec třeba a no jo, teď my vlastně spolu jako nespíme třeba už jako několik let, nebo ano. Aha, no neměla bych to řešit, že vlastně jako v tom běžném koloběhu tam vůbec jako není zaprvé ten náhled, ani tam není žádný ten sen. Takže oni ty změny prostředí, už to opravdu do nějaký výlet do zoo, třeba 100%. Poprvé celá rodina, tak můžou jako člověku přinést takové ty nápovědy. Ano. Tak jako tak tohle téma asi je to, co potřebuji řešit, protože jinak člověk nemá tolik času zastavit a myslet na to. Mm-hmm. Uvědomit si to. Takže pokud já bych to měl nějakým způsobem vydestilovat, podívat se na to téma, jakým způsobem tvořit rodinný systém nebo partnerský systém nebo partnerství, tak já myslím, že ta hlavní stmelovací síla je ta gravitace, ta přitažlivost mezi jednotlivými členama je, když si chceme navzájem pomáhat, naplňovat sny a zajímat se o to, co prožívá ten druhý člověk. Mm-hmm. Na druhou stranu patří k tomu přirozeně i to, že teď momentálně o tebe nemám zájem, nemám potřebu existovat ve tvém světě, ale přesto jako, to jede dál. Víš, jsme pořád rodina, jsme pořád partneři, jenom teď je odpočinkové období. Mm-hmm. Že i to k tomu patří, spíš si myslím, že velké zdravotní psychické komplikace nastávají právě, když tohle se stane a neumíme si to přiznat navzájem. Víš, o tom odloučení, odpojení se jeden od druhého. Víš, nebo dejme tomu, tvoje sny a záliby nejsou pro mě vůbec zajímavé, neumím si v tom najít žádnou roli, protože když moje žena by přišla třeba s tím, že nejvíce jí zajímá yoga a jak já nevím, jak chodí na různé kurzy, ve kterých prostě mě to nebaví, ani to není můj čálek kávy, tak já bych cítil, že ona se fakt jako věnuje a rozvíjí se ve svém tématu a já bych si tam neuměl najít roli. Mm-hmm. Jediná role je ten, kdo čeká doma, až se moje žena vrátí, jednou asi všimne, že mám anděla. Mm-hmm. To znamená, jak časový trpitel, řekněme, trpitel toho, co ta moje žena dělá a provádí. Mm-hmm. Takže jak se tady v té roli třeba, jako jak se do toho nějak napasovat, jak to vlastně zvládnout, když třeba ten muž je tady v takové roli? No zase komunikaci, tam nic jiného nepomůže na to. To znamená, když to sdělím té mojí ženě, že řeknu, víš, jako jediné, co mě teď v tuto chvíli pojí, je, když se mi líbíš jako žena. Mm-hmm. Já neumím najít místo ve tvém světě, který ty žiješ. Mm-hmm. Můžeme se o tom pobavit? Mm-hmm. Můžeš mi říct prostě, jako, nejenom jinak. Co cítím, že se mi vzdaluješ? Cítím, že se mi vzdaluješ a já si z toho zoufám. Mm-hmm. Není mi to příjemné a přesto vlastně mě nenapadá nic, na čem bych se v tom tvém světě mohl podílet, tak aby mě to bavilo. Mm-hmm. Pojďme něco vymyslet. Jo? Ne, toto bych neřekl. Ne, já bych neřekl, pojďme něco vymyslet. Mm-hmm. Protože na to přijde ten druhý, stejně tak by to klidně mohla říct moje žena, že ty pořád jenom pracuješ a na rodinu nemyslíš třeba. Mm-hmm. A já bych řekl, miláčku, já to dělám pro rodinu, celé, pořád. Mm-hmm. Jo, jediný můj sen je zabezpečit rodinu, to je moje touha, sen, cíl.
A ta žena cítí, že mě nemá, že? Doma. Mm-hmm. Nemůže se mnou sdílet každodenní starosti, že? Protože já jsem pořád v práci. Ty jsi pracovník, nejsi manžel vlastně. Ano, přesně tak. Jo? Mm-hmm. A teď ona řekne, a já s tím nejsem spokojená, pojďme něco vymyslet. A v tu chvíli já mám arm, protože já už nemám žádné volné boxy, víš? Mm-hmm. Kde by mohl zapasovat ve svém časovém harmonogramu něco pro moji ženu, aby byla spokojená, a najednou se mi to stane povinností. Povinnost vymyslet něco, aby to tu moji ženu bavilo, mm-hmm. ale já tam nejsem přirozený v tu chvíli. Mm-hmm. Víš, není to moje touha a sen. Jestli chceš, tak já tě zaměstnám v mém projektu, jo, dám ti tady prostě nějaké statistiky na počítači počítat, jo, nebo nějaké maily vyřizovat, jestli chceš. Mm-hmm. A žena řekne, nebaví mě to, já si to neumím představit, že by mě tohle to bavilo. Mm-hmm. Jako může třeba ta yoga, jo, takže se prostě nedokážou třeba v tomhle potkat. No a tam už potom, jako když se to přizná nahlas a jde se do hloubky, a řekne si, jako tak, jako na základě čeho my jsme partneři v tuto chvíli. Že máme společnou adresu nebo ledničku, víš? Mm-hmm. Nebo občanku se stejným příjmením pravděpodobně. Zajímavé. A to stejné potom v širším měřítku, samozřejmě, když to umíme a nebo neumíme ve dvou, no, tak je jasné, že se to bude přenášet i do toho rodinného systému, že? Mm-hmm. Protože to jednoznačně ty děti z nás skopírují, jak to děláme my. Mm-hmm. Že? A snaží se najít vlastně tou dětskou naivitou, ve které ty zůstáváš do dneška. Vždycky se snaží v podstatě najít tu cestu z toho ven a přicházejí s těma nápadama. Některé děti i vyrušují rodiče, některé děti křičí po rodičích. Halo, tady jsem, všimněte si mě. Mm-hmm. Víš? Nebo všimněte si sami sebe, nebo podívejte se jeden na druhého konečně. A teď ty děti otravují, zlobí, že jo? Nebo některé děti se i často stanou nemocné kvůli tomu, aby ty mm-hmm. rodiče vlastně stmelili, že jo? Ano, ano. A tak dále. To je taková velká záchrana, no vlastně. Měli ta nemoc, to dítěte, že? Abyste rodina něco uvědomila. Tak pojďme ještě vlastně pro posluchače nastínit, jak taková situace se vlastně může třeba vyřešit, jak se to může vlastně potom dál vyvíjet, když ani jeden nemůže najít třeba to místo v tom snu. Obvykle moje rada v takových situacích je, já říkám, už jste právě proto něco udělali, že jste za mnou přišli. Mm-hmm. Vidíte sami, že sami jste si na to nestačili, a neumíte se jako jeden vtáhnout do toho světa toho druhého. A v tu chvíli je důležité vlastně se nebát, pokořit se a požádat o pomoc někoho zvenku. A jedna z těch důležitých rad, které dávám právě ať už páru, anebo rodinnému systému, když za mnou přijde třeba ta žena a hledá nějaké řešení, a já říkám, a máte v tuto chvíli nějaký vzorový příklad, kde to funguje tak, jak vy byste jednou chtěla, aby to fungovalo u vás? Máte nějakou rodinu, ke které vzhlížíte? Jo, nebo nějaký pár, který se vám líbí v tuto chvíli, co mezi nima je a jak to mezi nima funguje? Protože to je taky moc důležité, protože ty můžeš být nespokojená, ale neumíš definovat, co konkrétně chceš, a ten chlap říká, tak až mi to popíšeš nebo mi to ukážeš ve filmu, jo, tak já potom budu vědět, co vlastně máme nastavit. Mm-hmm. Jo. Samozřejmě já teda s těma filmovými hrdinama a vzorama až tak úplně nepracuju, spíše mě baví umět se dívat vzory. Ty reálné, přesně, mm-hmm. protože tam si můžeš zajít na návštěvu, s těma lidma se opravdu domluvit, tak jo, a zeptat se, jako čím si ti lidi prošli, že? Mm-hmm. Že dneska jim to funguje tak, my bychom jednou chtěli, aby to fungovalo mezi náma. Třeba si prošli nějakou krizi a tohle je výsledek díky, přesně tak. Díky tomu dosáhli. Přesně tak. A ten muž potom řekne, vidíš, já jsem ti to říkal, že to není jen tak a zadarmo. Mm-hmm. Že se nenarodili rovnou do toho vztahu, že jim to funguje. Mm-hmm. Taky si prošli takovým a takovým a věcmi. Není takové dokonalé, jak ty přesně říkáš. Tak, ano. Tak buď ráda za to, co máš. Jo, takže toto, ta linie toho vzoru, přesně jak ty říkáš, a ty vzory nenajdeš doma, ty vzory najdeš přesně v tom terénu, mm-hmm. jo, že když ten vztah se vezme ven, vyvenčit, mm-hmm. jo, nebo ta rodina se vezme ven, vyvenčit. Ano, změna prostředí. A změna prostředí a ty najednou vidíš. Mm-hmm. Co tam mají za esenci, co tam je jinak? Ano. Co oni dělají, než my ne? Přesně. No jasné, že ještě dostaneme se do toho základu, že musí být vůle na obou stranách, že? Nebo na všech stranách musí být vůle, které se mají podílet na té změně toho, jak to dosávat funguje. Ano, to je určitě takový ten, jak se říká, kámen úrazu. Zase na druhou stranu, ty jsi zářný příklad toho, že stačí jeden nadšenec a naivní snílek, který dokáže potom jako druhé zpytomnět natolik, aby fungovali v jeho snu, že? Protože když to popíšeš autenticky a teď z tebe jde nějaká energie, která rezonuje s druhýma lidma, a říkáš, jasně, to bych mohl podpořit, víš? I kdyby malým dílkem, ale podpořím to malým dílkem. A ty děti třeba rádi čekají na to, že rodiče něco navrhnou. Mm-hmm. Na druhou stranu jsou děti rádi vlastně vůdcema v určitých věcech. Mm-hmm. Což by taky nebylo špatné si napsat takový ten vishboard našich dětí, že? Abychom mm-hmm. my jako rodiče věděli, jako co ty naše děti ano, chtějí a touží. Ano, kam je vezmeme o víkendu. No. Přesně tak, ale jakou roli vlastně v tom my chceme hrát. Mm-hmm. Na druhou stranu, jakou roli v tom hrát musíme. Že? Mm-hmm. To ano.
Napřijde mi to i moc hezké z toho pohledu, že vlastně ten jeden má to nadšení, tak jako dokáže úplně změnit tu dynamiku, změnit ten pohled třeba toho svého partnera, kterého třeba zná 40 let a víc, takže dokáže najednou jako nabídnout nějakou novou složku své osobnosti a třeba tam může být i takový proces, kdy ten jeden z toho páru třeba se jako znovu jako zamiluje nebo znovu jako objeví v té ženě nebo v tom muži jako tu jiskru, že zase třeba přijde na to, že ten člověk zase baví, on zase jako tam něco má, co zase teďka jako nějakou dobu třeba nebylo. A proto si myslím, že to překvapování nebo ty změny jsou důležitou součástí, že když se někde ustrne, no tak potom je hrozně jednoduché, aby ti ten druhý přestal bavit. To hrozné. No, to je a zažila jsi ty někdy na vlastní kůži takové, že se nudíš ve vztahu nebo neumíš najít tady tu jiskru, ten nový vztah k partnerovi, znovu se do něho zamilovat a tak? Jako v tom současném mám obrovské štěstí, že ne. Ano. Zavču s manželem, ale předtím jsem to tam měla. A když to byla jenom chvilka, protože to nebyly zase nějak jako extra dlouhodobé vztahy, ten jeden vlastně byla, myslím, rok a půl, druhý tři, tak není to srovnatelné asi s nějakým dlouhodobým manželstvím, ale i u klientů. To tak jako vnímám a vlastně se to umím vyžít, takže jako jo, tam to bylo i u mě kdysi. Mm-hmm. A je to opravdu takový jako těžký stav. Ano. Jo, jako takový možná jeden z nejbolestivějších. To souhlasím určitě. Mm-hmm. Takže tady ty změny, ať už třeba dané životem, které nečekáme, nebo i nějaké vědomé změny, tak to všechno tam patří a je potřeba to jako vítat. Myslím, že by k těm změnám se člověk měl rozhodovat teprve, až spadne na to dno, tak jak to bylo u tebe, až si všechno vlastně pohřbila s tím projektem, že to určitě nevyjde a tak dále, až se smířila s tím, že to fakt nevyjde, babička měla pravdu určitě, až si fakt jako lehla na to dno, vstala si všechno a najednou se stal zázrak, že i v tom partnerství, když bych řekl, ten můj partner mě fakt už nudí, už si nevím rady, přetvařuju se, hraju, že to ještě mě baví, jo, v úzovkách podržím mu, v úzovkách, jo. A kdyby v tu chvíli člověk řekl, já už to nevyřeším, já už nemám nápad, jak to vyřešit a vzdal to, jako kdyby rozchod, protože rozchodem se stejně nic nevyřeší, že? Ale vzdal to a nechal ty věci působit na sebe spíš, místo toho, aby pořád ovlivňoval svým chtěním. A, takže by tohle mohl být takový, řekněme, ta cestička, tunel k tomu, aby se ta inspirace dostala k člověku a znova se zamiloval. Já věřím, Marii, že by to mohla být ta cesta. Samozřejmě ideálně by bylo, kdyby to tam bylo už jako tak nějak preventivně, jako žít tady v těch jako malých změnách, ale já mám teď jako poslední dobu takové období v těch konzultacích, kdy si vlastně uvědomuju, že my lidé bez toho, aniž bychom se měli špatně, bez toho, aniž by nás něco jako hodně mrzelo a trápilo a bylo to už jako třeba nesnesitelné, tak my prostě většinou nezačneme s tou změnou, já mám pocit. Víš, jakože aspoň to mám teďka takhle v poslední době. To je zajímavé, co říkáš teďko. A jako myslím si, že v tomhle mě ta naivita jako opouští, ale cítím, že tam je jako určitý kus pravdy na tom, že my prostě musíme mít ten diskomfort, asi abychom si řekli, aha, tak jo, tak něco pro to udělám. Mm-hmm. Protože jo, jako i v těch vztazích, i jako v těch osobních příbězích, že takhle to nějak poslední dobou cítím, ale ideálně by samozřejmě byla ta prevence, jo, to, že člověk tak nějak je v tom, že zažívá pořád něco jako nového a pořád jako je v takovém tom překvapení a plní si ty sny a komunikuje s tím druhým o těch jeho snech třeba. Ale nevím, jestli na to jsme jako takhle připraveni ještě úplně, no. Mm-hmm. To znamená naučit se věci posouvat na základě utrpení? To, jak jsi říkal předtím, no, že tu cestu tam jako nevidíš, tady v tomhle, že pro tebe je to spíše o tom druhém pólu, že vlastně není potřeba vůbec trpět. Ano. Že rovnou můžeme jako žít v tom dobru. Přesně tak. Takže teď to mám takové jako období, kdy to jako od těch klientů cítím, že někdy je potřeba se zažít to, že třeba v tom stavu se začnou nudit,
Aha. Nebo že začnou mít pocit, že ten mě už nepřitahuje. Dokonce myšlenky na někoho jiného mohou nebo být, že jo? Mm-hmm. Jo, že někdy je to potřeba. Zajímavá věc, člověče, zažíval jsem teď za těch posledních 14 dní referenčních takovou dost častou hlášku, prohlášení mm-hmm. různých žen, které tvrdili, já nechci, aby on se měnil kvůli mně, já bych mm-hmm. chtěla, aby on se změnil kvůli sobě. Mm-hmm. Já jsem se do toho položil, začal jsem nad tím samozřejmě, začal jsem nad tím uvažovat a začal jsem se ptát těch žen, do jaké hloubky v podstatě to mají promyšlené to, protože mně není vůbec jasné, jakým způsobem oni v tu chvíli uvažují, když vlastně vím, že nejsem spokojený s tím partnerem, jo, beru to z pohledu ženy, a chci, aby se změnil. Já dokonce vím přesně, jak by se měl změnit. Měl by třeba o sebe dbát, měl by třeba nějakou životosprávu dodržovat, nebo nějak změnit stravu, dejme tomu. Jo, nebo něco už třeba tomu šéfovi říct. Ale já nechci, aby to dělal na základě, že jsem mu to, jako kdyby já řekla, že to tak chci já. Já chci, aby na to přišel sám a udělal to. A já říkám, ale to je černá magie, co to teď s tím můžem děláte. Protože vy na jednu stranu jako alibistka prohlašujete, že vy nechcete být autor jeho změny. Přestože vlastně na něho vysíláte neustálý požadavek změnit se, jinak tě nebudu mít ráda. Jo? Mm-hmm. Nebo prostě půjdeme od sebe, vychladne náš vztah. A ten muž v podstatě nemůže udělat nic jiného, než vás poslechnout anebo tomu odporovat tak dlouho, dokud se něco nestane. Mm-hmm. Jo? A jako to vlastně má i vědět, že? A já se chci zeptat na jednu věc, a to je zajímavá věc, protože jako sám u sebe vím, čemu bych čelil, kdybych tohle chtěl po svojí ženě. Mm-hmm. Jo? Ale nerozumím tomu, co ty ženy vede k tak jako hrůzostrašné představě, že by ten muž se měl změnit vlastně v jejich jménu, jo? Jako v jejich touze, že oni si vytvořili v tu chvíli představu a sen, jaký ten muž by byl, kdyby byl jiný, mm-hmm. ale bojí se jako kdyby být autorama té myšlenky. No, musí nějak pomoct možná, podpořit ho, ne? Že mu to vlastně řeknou. Tak, ale mě by zajímalo, jako, proč ty ženy vlastně se bojí té zodpovědnosti za to, že mají požadavek na toho muže, aby byl jiný. Co tam je ten strach za tím vším? Proč tvrdí tak jako, ale já nechci za žádnou cenu, aby to dělal kvůli mě. Já chci, aby to udělal kvůli sobě. Jaký strach z výčitek? To zní moc dobře. Na takovou podobnou věc jsem taky přišel. Že člověk jako nenávidí pocit viny. To jsem taky teďka hodně řešila v konzultacích poslední 3 týdny, že vlastně ta vina je tak hrozný pocit, že nám vůbec nedělá problém třeba udělat něco, co jsme v životě neudělali, třeba podvádět, lhát, manipulovat. Hlavně, ať tu vinu nemusíme nést na svých bedrech. Prostě já to vždycky na někoho svedu, abych to nemusela mít takhle. Prosím tě, to je totiž něco, na co jsem přišel, že to je jedna z nejvíc zasunutých strachů vlastně a odporů a strašidel a nočních můr, zejména jako pro ženy, které se jako chtějí stát těma ženama, je, že nechcou cítit pocit viny a manipulování s tím partnerem. A já říkám, a s dětma vám to nevadí, že jim rozkazujete, kdy mají zhasnout, kolik mají spát? Ne, to není manipulace, to je výchova. Říkám, a co kdyby ten partner byl ve stejném modu a stal se vlastně úzovka vaším dítětem a pak by už to bylo oprávněné manipulovat s ním? Nebo naopak, co kdybychom ty vaše děti dostali na úroveň manžela, kterého nechcete manipulovat? To znamená, nepůjdete rozkazovat dětem, v kolik mají zhasnout a v kolik mají jít spát. Říkám, co je vám blížší myšlenka v tu chvíli? No a teď samozřejmě šrotování v hlavě, protože na tím takhle jako ženy běžně neuvažují, že vůči dětem je to normální manipulovat, ale vůči partnerovi to není normální. Víš? A já jsem přišel přesně to, co si popsala rovnou do černého, že ten řídící strach nad tím vším je prostě ten pocit viny. Víš? Ten strach z toho, že budu vinna za něco, je, že mi to někdo bude do nekonečna a do smrti vyčítat. Ano, víš? Ano, to je to upálení čarodějnic za to, strach, že mě někdo křivě obviní a nepochopí, jak jsem to myslela. A já jsem to přece myslela dobře, já jsem po něm nechtěla nic špatného. Ano, je to hodně zajímavé tady to, že já jsem teď měla i takový příběh, jako zkušenost od klientů, že vlastně tam třeba v tom vztahu to nějakou dobu už nefungovalo, už třeba roky a roky, ale vlastně, jelikož ten muž nechtěl být ten iniciátor toho, že on by třeba něco rozbil, nechtěl mít tu vinu,
tak v podstatě on sice udržoval nějaký jako mimo manželský vztah, ano. To se nevědělo, ale vlastně až v momentu, takže na to už nevydržel, nebyl vůbec doma, nebo prostě vůbec na ně nemyslel jako na rodinu, ano. Tak ona jen tak řekla, no tak jako co už ze zoufalství, jako já už nevím, co mám dělat, tak jako rozvedem se, nebo co by mě už chtěla, jako už naléhala něho, že chce komunikovat, že chce to vyřešit, že chce jako to probrat. A no, to byla pro něho záminka. Že on to řekla první. Že on to řekla první a on vlastně najednou do týdne všechno odhalil, jo, že jako že najednou si našel teď zrovna, jo, že vlastně úplně jako jenom, aby ten, aby ten pocit té viny tam ano, nebyl. Ano. Tak v podstatě jako teď, když cokoliv se řeší, tak vždycky najde tady tu větu v repertoáru a řekne, ty ses chtěla rozvést, jo, že vlastně, jo, že jo, že vlastně to vinu zhodí na někoho jiného a tohle jako já to vidím všude. Ano. A dokonce mám jednu zkušenost ze svého života, kdy jsem si uvědomila, že ta vina je takový strašák, že prostě radši neřeknu. Ano. Že abych nemusela nést tady tohle břemeno. Že to je ano. Úplně jako zajímavý fenomén, který jako ty příběhy nás všech jako neuvěřitelně ovlivňuje a jsme tím schopni tak ublížit, že možná žádné zranění není tak velké. Ano. Tím, že nechceme mít tu vinu. Ano. To souhlasím. A je to pro mě jediný logický závěr, ke kterému jsem došel po mnoha diskuzích třeba s odvážnými ženami, které dokázaly mě doprovodit až do těchto hloubek úvah. Protože to není jednoduché jako nad tím pouvažovat, co tam máš za tím schované, že nechceš ano. manipulovat chlapa, ale stejně chceš, aby byl jiný. Ano. Jo? Ale nechceš, aby byl podle tebe. Mm-hmm. Víš? Mm-hmm. A to stejné samozřejmě mám i v tom rodinném systému, že? A tak dále. Já jako muž taky mám určité představy o tom, jak by žena měla být ideální, mm-hmm. aby mě to vyhovovalo a abych byl ochoten pro ní ještě více tvořit, že? Snezdí modré mm-hmm. z nebe. Mm-hmm. A taky v podstatě nechci být ten, kdo do kolečka je zklamáván, dostávám za uši za to, že si něco přeji a snažím se to teď ženě naznačovat, jak bych si to přál. Mm-hmm. A tak dále, to je v podstatě obrovská, obrovská manipulace. Takže mluvit o svých snech. No bylo by to krásné. Komunikovat. Ty máš jednu obrovskou výhodu tady v tom, že ty jsi ještě naivní v uvozovkách a tobě ty sny chodí sami. Ty máš ten generátor pořád zapnutý na ty sny, jo? Protože ještě nebyl důvod ho vypínat, že jo. Ale je spousta z nás, kteří už ten generátor nemají zapnutý a je jako jen tak lehce něco nepřepadne. Víš? Taká touha po něčem, sen. Protože většina z nás do určité doby má spíš ten sen opustit tuhle planetu a neexistovat. Jo? Vezmu to, dejme tomu, ve vývojovém časové lince, to je ta puberta naše. Že jo? Ano. V té pubertě vlastně získáváme základ pro dospělost. A v podstatě jsou to ty rané sexuální léta, kdy si hledáme v podstatě vztah k té sexualitě i to, jak bude uznávána naším okolím, že jo? Jak budeme schopni v podstatě s tou sexualitou reprezentovat to, co máme v sobě, jestli se to promění v umění, flirt a tak dále. A najednou my tam zjišťujeme, že za tu sexualitu a za ty touhy, které tam máme, že se nám probouzejí ti vnitřní démoni, kteří tam spali celé dětství a najednou v pubertě to vylízá, tak najednou máme tu potřebu v podstatě poznat tu temnou stránku svého já. Že jo? To znám taky, to rozhodně. Přesně. To já jsem měla hodně silně. To tam patří. No. Já věřím, že to je úplně to nejlepší období, kdy právě se s tou temnotou máme v podstatě potkávat, protože z jedné strany jsme ještě chráněni rodinou a systémem, ještě nejsme dospělí a zodpovědní. A na druhou stranu fakt dejme tomu tu pubertu od těch 12 dneska už, nebo možná i 11, jo? Až do dejme tomu těch 18, v podstatě zákon ochraňuje, že tím, že ještě nejsme jako zodpovědní sami za sebe, až v těch 18 máme plnoletost, tak v podstatě je celý ten systém tady nachystaný nám pomoct. Takže kdy jindy vlastně? Kdy jindy, tu ano, temnotu, přesně. Kdy jindy tu, ano, přesně. Než teď, kdy vlastně je to i takový jako milník, že? Ano. Přetransformovat se z toho dítěte do toho dospělého, to chce teda, to je tak samo o sobě obrovský rozdíl, tady ty přesně. dva poli, že tam musí být totální chaos a zmatek a přesně. deprese a chuť tady nebýt, protože to je ano. tak těžké vytvořit vlastně toho dospěláka, no to je který těho je jeho přesně. sny a cíly. A spousta dospělých říká, a měl tak dobře našlápnuto z dětství, když on jako děcko byl tak zlatý a ta puberta ho úplně zkazila. Dobře, prostě nejde odstřihnout dětství, pak ho přišít k té dospělosti až a vystřihnout tu pubertu, že to není jak s filmovým pásem. Že? Hlavně takým, co se třeba děje, že když se snažíme tu pubertu jako vystřihnout. Přesně tak. No, a přijde potom stejně v velkém stylu. A tam není ta ochrana. Na druhou jsem si
úžasné právě v tomhletom období třeba ten rodinný systém zaměřit právě na to, že to dítě se bude potkávat s tou temnotou, bude se potkávat s těma pofidernýma vzorama, že jo, se kterýma my jako rodiče nesouhlasíme, aby to byl youtuber nějaký, že jo, nebo tamhle nějaká sousedka odvedle, nebo soused odvedle, který prostě provokuje policajty, že jo, nebo já nevím, ve 14 už kouří a porušuje pravidla na dospělost pro kouření a tak dále. Ale pro ty děti je to lákavé, protože je to mimo systém, že? A ta temnota, vlastně to vnitřní zvíře, to animální já, to je něco, co potřebuje potkávat tady tyhle ty porušovače zákonu. Ano. Jo? A my, pokud se v té rodině staneme zkostnatělí jako rodiče, a já myslím, že spousta rodičů by mi to teď potvrdila, jako že se neumíme adaptovat na to, jo? Spíš jako ještě stuhneme víc a staneme se jako kdyby striktní. Máme strach. Protože máme strach a určitě jako psycholožka mi to potvrdí, že se tam stejně neodráží žádný jiný strach, než ten, který jsme si neprožili my ve své pubertě. Že? Mm-hmm. Takže díky Bohu za ty naše děti, že nám přicházejí v podstatě dokončit neuzavřené kruhy z naší puberty, že ty děti se chovají přesně tak, jak my potřebujeme si doprožívat v podstatě naší pubertu. Své věci, své temnoty, stránky. Přesně. Mm-hmm. A já věřím, že díky tomu, já třeba se svýma dětma jsem to udělal tak, že jsem je poprosil, jestli by mě mohli protáhnout jejich pubertou, že si s nimi rád odžiju jejich pubertu, protože mě to doplní jako ty věci, na které jsem já neměl v pubertě čas, protože jsem ji prožíval zrovna. Mm-hmm. Jo, že jsem měl čas žít jiný typ puberty, dvě puberty na jednu jsem neměl schopnost žít. Ale díky mým dětem jsem si vlastně jako díky synům jsem si doplnil vlastně tu chlapskou, že jo, pubertu a to dospívání, řešení těch vzorů a tak. A s mojí dcerou teď prožíváme ženskou pubertu. Je to jako mnoha věcí, jako musím jako hodně rozdýchávat. Jo, musím si rychle uvědomit, jestli chci být ten direktivní táta, který řekne prostě v 7 doma a basta, jo, a víkendu nikam. A nebo jestli chci být ten hejat, jako jak bylo, bylo super, jako bavilo tě to tam, jako co, se zvěděla, naučila o sobě něco, ale jo, a jako není to až tak úplně jednoduché, jako hodně mě to zkouší, jako přiznám se. No. Takže téma kontroly a podobně. Máš naprosto pravdu, to téma kontroly určitě ano, ale faktem je, že, ta, že ty moje děti mě dostávají fakt do těch hlubokých hloubek strachu o někoho druhého, který jsem já jako malé dítě vyčítal rodičům, že se o mě bojí. Když jsem měl tu pubertu a říkal jsem si, jak se mi oni snad nevidí do mě, že já fakt mám, já jsem v pohodě, jako. Proč mi nevěříte, já to nechám. Jsem velký prostě. Jo, přesně, já si poradím, jako úplně v pohodě, ne? Stačí, když mi budete věřit, jako. To zase vlastně odžívá skoro každý rodič, že? Pravděpodobně. Tady to, že asi málo kdo je takový, jako, že by to vůbec jako neřešil. Že každý má tu svoji formu strachu trochu jinou. Ano. A tam se zase hezky ukazuje podle mě to téma té smrti, téma toho strachu, té temnoty. Každému trochu jinak, v tom jeho vlastním odstínu. Ano. Co je na tom vzácné, tak je úžasné právě to téma té temnoty. Ta temnota je, to je něco, co spíš vyburcovává vlastně tu představivost o bubácích, o démonech. Mm-hmm. Přestože, víš, jako zkoušíš takový ten pokus, že rozsvítíš v noci místnost, není tam nic, zhasneš místnost a máš 1000 představ, kolik bubáků tam vyleze. Z elektřiny, z umývadla, víš, z kohoutku. Prostě odevšad lezou bubáci. Když máš tu temnotu vlastně v sobě hodně jako demonicky posazenou, jo? Úplně až paranoidně. Jo? No, to je zajímavé, jak ta fantazie funguje. Když by se nám to podařilo právě mít takhle bujnou fantazii spíš jako v tom světlém, že? V tom hezkém modu. To by bylo super. No? To teda. Pojďme, Mari, ještě probrat. Ještě pro posluchače, když se vrátíme ještě k tomu, aby to v tom vztahu bylo na dobré cestě, když opravdu tam třeba je nějaká taková fáze, kdy si s těmi sny jako neladí ti dva, jak jsi třeba říkala ta yoga nebo ty motorky. Ano. Tak já vlastně, jak jsi říkal, já nevím, jako já to vlastně teď máme. Že z čeho ten vztah vlastně teďka jako čerpá, jako jestli jsme v tom vztahu vlastně. Ano. Tak co takovou chvíli by třeba mohlo pomoct? Třeba můžeš použít za otázku nebo za nějaké takové jako nabuzení pro toho člověka, aby vlastně se tady v tom dalo něco udělat. Protože taky ne vždycky jsou zakloněni oba, jak si říká. Někdo to prostě může být uzavřené a prostě nehneš s tím. Přesně tak. Ale spíš pro ty, kteří jako chtějí, kteří jsou připraveni. To je zásadní věc, že jo?
je důležité vědět takovou, co třeba mě hodně pomáhá ve vztahu i s mojí ženou, je vědět, že vztah je vždycky o dvou lidech. Mm-hmm. Ale nemusí to být zrovna manželský pár. Jo? Proto tvrdím, že dva jsou na vztah málo a tři je moc. Že každý má nějakého důvěrníka, kterého si bere v těžkých chvílích jako takového, kde se chce třeba svěřit. Jo? Někdo mm-hmm. třeba nemá fyzického toho důvěrníka, ale má nějakého, já nevím, boha, jo? Nebo mm-hmm. mrtvou babičku třeba, jo? Které se jde na hrob vyspovídat. Víš, a s někým řeší ty svoje věci tohoto. Takže je důležité, první věc je vždycky důležitá, je definovat, že to teď takhle máme. A je zbytečné si hrát ty masky o tom, že nám to strašně moc funguje, jo? Když to prostě nefunguje. A když si to dokážu sám sobě přiznat a říct, ano, teď to pro mě, já to vnímám tak, že to teď nefunguje. Ale to neznamená, že se musíme rozcházet. Jo? My jsme s naší ženou, s mojí ženou teda, s mojí ženou jsme udělali takovou jednu, já myslím, že životní důležitou věc, že my už se nikdy nechceme bavit o tom, že se rozcházíme. Protože my jsme měli období, kdy jsme se rozcházeli snad úplně za každým rohem. Jo? Mm-hmm. Měli jsme takové období, kdy jsme vlastně, všechno bylo, no tak asi si nejsme souzení, musíme se rozejít. To bylo možná čtvrt roku, půl roku v kuse a mě už se to opravdu, se mi zvedal žaludek z toho. Mm-hmm. Jo, že za každým nedorozuměním bylo, tak podáme to, ne? Co říkáš? Mm-hmm. Podáme ty papíry, ne? Rozbereme se, ne? A teď, když si uvědomíš všechny ty konsekvence, ať už to jsou děti, že jo, jejich a tak dále, tak jsem zjišťoval, že to přece takhle nemůže být. Celé moje nitro křičilo. A tak jsme se dohodli, že se o tom nebudeme bavit nahlas už. Mm-hmm. Že nebudem tyhle ty věci říkat z očí do očí. Že v tu chvíli samozřejmě bychom to nechávali jakoby pořád tvořit, víš, to nechtít být spolu. Mm-hmm. A tak to byla jedna zásada, kdy to bylo nejhorší mezi náma, nejtěžší období jsme prožívali a možná největší zkoušky v tom partnerství, ale my jsme si řekli, můžeš si to pomyslet, ale nesmíš to říct nahlas. Můžeš si to myslet 23 hodin denně, ale nesmíš to říct nahlas, jo, že se rozcházíme. Mm-hmm. A takových zásad jsme si udělali pár, není jich ani pět, a myslím si, že nám to dokázalo pomoct v tom překlenutí těch období, které nebyly šťastné. Mm-hmm. Druhá věc byla pro mě, že jsem musel uznat, že v tuto chvíli třeba mojí ženě nestačím ke šťastnému životu a ona si potřebuje najít jinou partu lidí, jo, ve které bude šťastná a já se na to úvozovka musím koukat jenom zpovzdálí, protože v ní musí odžít to, nebo odejít z ní ten pocit prostě, že dejme tomu se mi ublížil, urazil, nebo něco jsem blbě řekl, něco blbě udělal, nebo naopak neudělal. A když jsem tohle to dokázal, tolerovat to, že moje žena je teď šťastná jinde, s někým jiným, což neznamená rozvod, rozchod, ano, ani nevěru. To je ta strana, tři jsou na vztah, dva jsou na vztah málo a tři je moc. Jo, takže moje žena šla do toho. Tak jsem najednou udělal se stal ten zázrak, že já jsem si najednou dovolil i pro sebe jako být šťastný jinde než s mojí ženou. Protože já jsem měl to nastavení takové, že od svatby v úzovkách už nemůžu být vlastně nahlas šťastný s nikým jiným než s mojí ženou. Víš, a s mojí rodinou. Ale najednou jsem si to dovolil úplně bez pocitu viny, bez pocitu výčitek, že jsem najednou šťastný prostě s jinými lidmi v tuto chvíli a moje žena se na to může jenom dívat. Takže jako byste doprožili oba nějakou svou hodnotu, která v té fázi vztahu tam úplně nebyla zrovna, i když tam třeba byla. Dá se to takhle říct, ano, nějaká. Jo, ano. Jsi našel vlastně tu realizaci jinde, Janetka třeba jinde a vlastně potom jste se mohli vrátit do toho, že jste věděli, ano, tak nějak jsem to rozcítil, ale teď jsem zase připraven. Ano, znovu se zamilovat do mojí ženy. Se zamilovat. Ano. Faktem je, že mě hrozně moc pomohla právě to vědomí o tom, že my se nerozejdeme. Mm-hmm. Víš? To nemluví. Že se o tom prostě to nemluví a nezrealizuje se to tím pádem. Protože mnohdy to bylo třeba na hraně, víš, v tom vztahu. Jo, to manželství mnohdy bylo jakože opravdu jo, na rozpad, na rozchod a tak dále. Takže to jsou ty důvody, kdy já chápu ty ostatní, že jsou schopni se rozejít a rozvést. Ale pro mě se to stalo jako nerealizovatelné, jo? Rozchod, rozvod. Já si myslím, že i moc fajn, Marie, že to sdílíš, že to oceňuje a určitě i posluchači, protože tohle se podle mě děje hodně často, jenom to nikdo nepojmenuje a myslím, že to může být hodně úlevné pro ty, kteří třeba jsou ve vztahu právě teď a jsou nějaké takové podobné fázy, kdy vlastně hledají tu hodnotu sebe nebo toho partnera a snaží se nějak jako přijít na to, co a že to vlastně nemusí být definitivní tady ty pocity. Ano. To může být fajn slyšet. Tak to mám radost. Dobře, já bych to, Teresko, tak nějak už jako pomalinku blížil k závěru. Máme tady ještě pár
Pár slov na závěr. Myslím, že dneska to bylo velmi výživné, ani možná nečekané, kam kudy všudy se vydáme, že jo, a co všechno probereme. Ano. A já určitě sám za sebe jsem moc rád, že jsme se takhle potkali zase a popovídali jsme si, otevřeli jsme si různé krajiny našich srdcí a duší. A věřím, že to, o čem jsme si povídali, bude i pro vás, vašim uvažím posluchači, užitečné a najdete si v tom každý něco z toho pro sebe. Tereska, ti moc děkuju. Děkuji za sdílení. Také moc děkuji. Hezky řečeno. Všechno, co jsi teď zmínil na závěr, tak myslím, že to rezonovalo nejen v posluchači, ale i hodně ve mně, protože vždycky si z toho odnáším i spoustu pro sebe, protože i tím, jak je to vedené jako takový náš rozhovor, ano, o tom, co se děje v životech nás nebo klientů, že vlastně takové zvědavé, takové polemizování, takové povídání, takové, že i ta forma si myslím, že je pro mě opravdu hodně důležitá, že je to takové příjemné. A moc děkuji za to, že všechny ty věci sdílíš a že jdeš i do té osobní hloubky. To je, myslím si, něco, co ne vždycky můžeme slyšet v různých podcastech a toho si moc vážím, protože to je pro mě i pro určitě pro posluchače něco, co je ještě mnohem silnější, než když je to jenom ta teorie. Takže tohle hodně oceňuju. Tak doufám, že se vám to dnešní povídání líbilo a moc se těším na příště, protože vždycky nás to zavede do nějakých nových krajin a nepřestávám koukat, co všechno na to může přinést. Takovou hodinu a tři čtvrtě. Je to úžasný prožitek. Dobrodružství. Ano, toulání se po krajině mysli a duše. Krásně řečeno, Teresko. Tak mějte se krásně, vážení posluchači. Naschledanou. Naslyšenou.